swinging, and I feel like especially on the attack we got to see how explosive they can be. They are very much a go hit a site. It's very direct in their approach, I guess. Like, how do you fight against that? It's tough, but it plays to their strengths massively. It reminds us, it reminds me a lot of the team that we were watching yesterday as well when it comes to all. Thank you guys both so much for joining us. Slop, Echo, yesterday you guys had an incredible performance and we're seeing kind of similarities with BBL. Zdravíme z Německa, už to všechno jede, let's go. What do they Let's go, dneska takový chill stream. That's a secret. And shawarma, yeah. That's a secret. Dneska domáčtější setup, ale stále ze stejné arenky. Let's go, fakt. Jak to jde, blázni? Čus. Včera jste ukázali zájem o arenkové streamy. Takže jsem dneska došel, to je jasný, ne? Řekl jsem si, že obětuju, kámo, další den. Řekl jsem si, že obětuju další den rankedu. My jsme tady v Německu, rankedu můžu hrát znovu neustále, tak dáme tady z Německa prostě full koukačku. Come on, fellas! Oh, we can tell. We can tell. What do you think the kind of strategy is by playing against someone that is so explosive and direct? Já vám storíčko a hned se vám věnu vlastně, okay? Is it just a case of fighting fire with fire? Dneska actually we can control the chaos stream s Minim. At the every moment, I mean, every how can I say that? I don't know, but yeah, you control the you can control the na storíčku máte. So we can easily win the games because of that. That's the main point for us. I think it's the main point for čauko, jde se podívat na tabulku. VLR, já tady vlastně, já tady chci připínat myšku, ale tady mám kámo já tady mám kámo kameru full. Nazdar blázni, čus. Já tady si dám tu, druhý sluchátko. Vítám vás na dnešním ASCENSION Watch Party, kámo, prostě jsem tady já a casteři, ale co? Experience, chat. Dám storíčko. Bang! Dneska je tady mini, akorát teďko šapokece tady s bláznama a potom dojde, budeme koukat tu mapu, zmíním, potom nevím, jestli má nějaké pochůzky, každopádně už je na místě a zítra, vlastně zítra to nestihne, zítra to možná nestihne, protože hrajou EP první zápas. No každopádně, čus blázni, čau Kučí, čau Bubix, ahoj Vimpy, čau Deval, ahoj Michála Hubinská, čau Dano Drevo, já tady už to na pozadí takhle. Let's go. Čau LPP, čau Luke, čau Honza. Video s agentama. Jak to myslíš, video s agentama? Tak, storíčko nahraný a můžu se vám plně věnovat. Come on. Come on. Vypadám tam trochu jak šmoula, ale to se podá. Doufám, že dorazíme něco nejdříve, či budete se mohli zeptat toho na cokoliv. Budeme koukat tady na ten zápas a já budu koukat potom sami na ten druhý, kde hrajeme mimochodem Jesse, což je jediný český hráč tady na Ascension. A teďko hrajou BBL Pacific versus Focus, kdy BBL Pacific jsou největší favoriti turnaje, jsem nekoukal na nějaký ty rozhovory, ale za mě jakoby chápeš. Jinak po včerejším zápase byl samozřejmě velký talk a tak dále, čemu chcete ptát, na co chcete. Dám se tady na full screen ještě. Čau, to máš za sebou green screen nebo jsi v aréně? Čau Samuel, díky, že se ptáš. Kamaráde, opět jsme v aréně. Jak ti ukážu ten green screen? Mám se tady projít? Můžu tady procházet pro tebe, bejku. A sluchátka moje jsou docela krátký, viď? To je škoda, že mám ty krátký sluchátka. Když vezmu si jiný sluchátka, kámo, nastavím je a budu se tady procházet dneska, OK? Tak vteřinku mi dej. Já tady vidíte teďko moji tu šálu, že jestli to je green screen. Ty jsi blázen, jsem prý blázen jen, jsem prý blázen jen. Nemám žádný songy do pozadí, ne? Jak mám pustit songy do pozadí, kámo? Tak. Vidíš? Mohl bych na green screenu dát tady mikinu, kámo? Počkej. Jdu jiný sluchátka si vzít, vteřinku chat, neuslyšíme se, já tady hodím normálně to, stream. From Red Bull. Ale kdo to dorazil, tak počkejte chvilku, ale než tady budu ukazovat to, jestli jsme u reální nebo nejsme to v reálnej, ty hodím rovnou ty chat, vteřinku dejte, prostě dejte na vteřinku. Ale hádejte, kdo dorazil. How useful is that? Not too much because the patch and most of the teams doesn't want to play in the tournament line, so that was kind of hard. Yeah, not too much. Maybe in a week or maybe 4 or 5 cracks. Right. Wow.
Okay. They don't want to play in tournament players. We practice against these teams. Most of Ascension teams doesn't want to play with the other teams also, and VCT teams are on the off season, so we can't find the practice right now. Well, it's looking good with limited practice anyway, that's for sure. Yeah, it really is. I wanted to ask how the kind of LAN experience at the Turkish finals was for you guys, and do you feel like it's helped you coming into this tournament? Halo, já jsem slyšet a ty... So sad I lost the second final to Videa Pacific. A tady si, chat. We are always doing ano, ty jsi jednička, trojka. Let's go. Tohle co? Jak neslyšíš nic? That's it. I'd be intrigued to know, what do you guys think of Lover's Rock? Because of course he's one of the new additions to this team. Halo, už slyším. Už dobrý. He's fine. Jo, už dobrý. Už se slyšíme, že přivítejte Míňho. Máš chat? Patrik Hušek. Můžeme dát jeden chat ještě. I didn't want to be toxic, but this is fine. Okay, that's a good, just fine. I mean, Česteřinku, tady jsou zápasíme trošku s tím. And it was a very dominant one from BBL Pacific. Obviously they're going to be in a very even more confident headspace. Mini, what the fuck you doing here? Are you playing Mini? Chat, funguje všechno? Jakože mikrofony, slyšíte nás stejně s Minim? Come on, chat, zdravíme. Už jsem dal storíčko, kámo. Chceš chaty tady? Není problém, kámo. Uděláme víc chatů. Tak. Chat. Využijte toho, že tady je dneska Mini, protože chlap je busy man a zítra má ještě svoji práci, než bude watch party na EP, takže není jistý, že stihne dorazit. Takže! Musí hrát dlouhou hru EP, abych dorazil actually. Ano, takže musíte využít toho, že tady dneska je Paťas. Pošlete kamarádům, že tady je Paťas a můžete toho vyspovídat. Rodinám. A on vám určitě dá nějaký líky, že jo, protože je hodnej. Nedávám žádný líky, podle mě. No, tady Divek psal, že jak pozná, jestli to není green screen. Počkej, já dám full teďko. Už mám další kabel trošku, takže ti můžu ukázat, kámo. No, prý může skočit dolů za 5 subů. Vidíš to? Jak bych dal ruku za green screen? Vidíš to? Kam to je fake, podle mě? Vypadla ti jedna okradlá ta, jedna tvá okradená... Sušenka? Ano. Máš taky dlouhý kabel? Kámo, to je nejlepší, jak šli chodit a mluvit tuto. No, každopádně, že nás tady zdravím. Čau Giston. Čau Kuchtiček ještě jednou. My jsme se s dílem, vy? Tady 25, nebo kolik je to? Nemáme samozřejmě dílej žádný. Tady. Nemáme samozřejmě Není, teď jsem ukázal, že tam nic není. To je jakoby jak to je nařízený od toho, že jo? Od státy. Ano, aby to bylo kompetitivně integritní. Jo. Počkej, ještě tady jsem nedal full záběr. Ukaž? Jaj. A tam hrajou teď chlapi dole. Chat, let it sima, chat. Jakože, doufejte EP zítra. Už se na mě aktivujou, protože... Teď jsem potkal všechny, jak jsem si všema to, už je hello, what's up. Let's go. Říkám mě hned WhatsApp, husek. Kámo, aby tady byli lidi, chat. Můžete být i vy. No je český crowd, kámo, to by bylo nejvíc insane, nechtěli to. No. A nebo bude český crowd až na jiný, jakoby zápasy, že jo. No. Co teď? Že co teď? Já na tebe koukal, kámo, když jsem mluvil o českých zápasech. Teďko, podle mě uvidíme 2-0, jakoby. Kámo. No. Vypadali mentálně down ty Focus, musím uznat. Fakt? Až tak? Jakože tak byla to cigárková pauza a nevypadaly úplně jako to. Aha. Dobrý, super otázka. Mini má vlastní monitor na tuhle ty otázky mimochodem. Já mám, ano, vlastní monitor, vlastní počítač a na jednom monitoru tady ještě to. Čeram klouskem, no tady jsme oba, hezky. Já jsem uřízlej. Je to real Alexi? Yes, moderators. Moderators Alexi. Let's go. What is Mini doing in Berlin? Jak jako what is doing? Mini tady žije, Mini tady se přestěhoval znovu. Sorry? Otázka je, kámo. Otázka je, proč tady není Alexík, jakoby. To je lepší otázka. A já soucítím a souhlasím. Dneska jsme přestěhování o tom mluvili tež. Čeká to, hodíme to, nechodí přes tebe. Počkej, nazvedneš ty sluchátka, jak to udělám, kámo? Jo, nice. Já to dám celou stranou tak, ať to není přes tebe a můžu tady chodit jak... A dostanu odpověď? Kam jsem ti řekl, že tady žiju, já jsem se přestěhoval znovu. Já žiju v Berlíně, ale že dostanu odpověď. He's actually living there, on si myslí, že děláš prdel. Já tomu muset trochu zoomnout, tak chci stát chat, a nevím proč, jako vím proč, protože jsme tady si určitě nedali jakoby Každopádně chat, vítáme vás, doufám, že všechno jede, teďko jsem zařval, nějak jsem se neslyšel. Vítáme vás u VCT ASCENSION EMEA Watch Party, actually jediný, co aktuálně probíhá
Na celém světě, vole. Česko! Dobrý, kámo. Red Bull kicking too much, man. No, každopádně. Dneska tady máme profi analýzu. Zmíním. Spíš lízu, jenom tak bych to jako... Ale prostě dneska bych to spojil jako víc chill stream než včera. Taky víc domácí, víš? No, akorát jsme prostě tam v Berlíně. Prostě budeme si japovat chat jen tak. A krevetka tady, kámo. Čau, Rion. A teda víc trochu? Počkej, on má názor krevetka. Krevetka dala hrozný bomby, kámo, na Havenu na Bčku teďka. Skáče jak Magor, kámo, krevetko. Oj. Kámo, skáče se. A kde jsi tam vůbec vzal, by the way, jsi defender? To mě myslí, že jsem myslel toto kolo. Přesně, že tak mlaskám, če? Nech tady mlaskám. Loiza. Jiggling. Just jiggle. To 13 podle mě, to jako vypadalo to dost dominant, že to bude jakoby nejdominantnější hra, bych si typl tohleto. Začíná na defendu, kámo. Deadlock Cypher by the way na defendu. Týci mají aplikace, vole. Mají aplikace. Joru Cypher je to fajn. Co ti jebe? Počkej. Počkej, kámo. Tak to ne, to jsou hranolky v sáčku. To jsou hranolky. Zdravíme Šautího do chatu z Německa. Zdravíme do České republiky. Druhého nejlepšího českého hráče. What is Alex typing, kurva? Alex is going CS2 Pro. Klidně, I mean, lepší než my recommendations. Lepší než si ho mačkat. Yes, jak se říká u nás v Plzni. Mr. Václav. Ale jako jsem smutný, že jo, to je jasný. My love Václav. No, už taky je My Love Chat Mini od naší co za nás stará. Labrazov nevypadá masně, ale plní mapa měl dobrý skóre, tak kukátka prostě tahaj, čum. Oni jdou hodně agro, ale... Jak mrdinka, no prostě. Cože? Že jsi tam pušnul takhle proti jako mrdinka, no. Že to je halus jako... Jemu to úplně jedno. To čeká, kamo. Jemu je to úplně jedno. Actually hraje jak fakt ten ranked, no. Alorante, vy máte looking like Bucher over here. On je fakt Bucher, kamo. Kámo. Tohle je prostě full jakoby to co... Tak, to je crazy. Jdeš on go bring trošičku tady, no? A nejhorší je, že prostě tohle to znáš jakoby z rankeru, víš, že prostě na denní bázi hraješ tohle týpka prostě, nebo sněnou proti němu. Jesse od Manadory, jak to vidíte, to vůbec nevím, ale... Ale nekouknu se na nás Jesse, takže... Prej... Nevím, kámo. EP chlapi říkali, že jakoby lidi spí na Twisted Mind kvůli tomu, že tam hraje nějaký Zimo, který prostě neznáš, ale že doopravdy jako dobrý, tak jsem zvědavý. Čauko, Jax. Nechcem waflu priebanu. Čokoládový. Když zařveme, jak budeme na maincastu, to je jasný, ne? Se zarevíl tohleto. To hodí na ten levou to. Aha, to Cezary to myslel, ne? Ne, to byl double bounce nějaký. To je jako market reveal, jo? A i vín to, pizza. Pizza. Pizza? Pizza? Jiricek? Protože jak vypadá ten samé ty bedi? Viděl samé da? On je, no. Já myslím, že je nějaký bobík úplně, on to je prostě... To je prostě mystik, kámo. To je Jose, takový trošku. Čau, Tapík. In towards spawn, we'll catch a glimpse here, but I don't believe any damage. Čau, profa. Kdy máš? Kámo. Kde bys šope? No, to nevíme, to se nazvíme chat. In towards B main. To je rovně ti přiznat. Spikes there with Lewis. Ale já jsem nejedou celý den. Já mám nějakou waflu, odezu zpět. Zpět. A ty jsi zmrt, víš, žolíku. Nechaj ma teraz, hrám FIFU. Čiže není náhodou trochu lepší kvalita než včera, já jsem tady si hrál trochu s tím korekem YouTubeovým. No a to bylo to nějakou latencí. Joj.
My nejme potichu? Kámo, nejsem potichu, s tím máš potichu. Halo? Halo? Já slyším normálně, kámo. Nevím, jako, že tady je to matematicky, jsme v pohodě, ne? Promluv? Halo? Jako to polítáš, ale říkal jsem na max. Halo? Tak jiný sluchátka, když tak, kámo. Já mám tady jako... Teď to bylo dobrý, jak jsi mluvil chvilku, no. Takhle možná lepší. Hello? Teď to je dobrý, no. My name is Patrik Husek. Teďko to je lepší, ne? I'm player for Gentlemen and I'm Shongobrink. Yes, sir. Kámo, my největší zabiják. Tak. Ale dneska, jakoby, oni hrajou tam, on je tady. Už hrál kivsáčku? Kouč na to jak bomba. Je to furt kostičkový. Jak mohl dát větší bitrate na další stream, no. Mám 8K bitrate, mohl bych dát, kámo, třeba 15. Já nevím, jestli by to potom nepadalo, ale... Si proti minutu na hlas? Tak já se dám míň. Ale kurva, já jsem... Tak nevychází. A vy si jdete víc stream, ne? Ono to je tím, kámo. Já mi neoslyším totiž. Hello. Chat, teďko? Jsme na stejno s minim, ne? ne? Nahlas, podle mě, jakože tady to vidím trošku, že si trošku víc nahlas. Halo. Ale ty si trošku malinko víc na TT. Brdince, mnohem lepší. Aha. Come on! A ty to jsou hrál kivsáčku, kde jdou ty mandatory? Hned potom, no. Přemýšlím, jestli chceme někoho na rozhovor, kámo, tady z těch týmů. Kámo, chceme, kámo. Chceš Lovers Rocka? Kámo, nevím, kámo, ne. Ale ten... No, já bych hrál někoho vždycky z winning týmu, já nechci dělat tým zle, když prohraju ještě to. Kámo, ten Buchera vezme. Hello, Bucher. Koho z těch Turků, jako. To se ne. Ale Rose, kamaráš, po nich, ty kámo. Ale tady Rose, tady ten Rose. Ty piče, fakt. Ale já nevím, to bych se ptal, kámo, to byl trochu jak píče, kámo. No, já nemám otázky, chat. Tak když vymyslíte otázky, chat, neviděl jsem, ale hezký shoty, no. Kámo. Ty hrajou jak normálně, no. Oni hrajou spolu ve stejném rostru už od toho minulého, nebo něco měnili? No, trošku měnili, jenom jakoby tak Lovers ten. Jo, za toho, za tvýho, vole. Za mě už comebacka. A když tam byl tam krevetka, tam byl někdo jiný, místo krevetky tam byl. Kámo, koník mořský nějaký? Ne, tam nebyl. Kurva, někdo tam byl? Napiš to někdo chat. Návrat z roka, ukáž mu 24? Že to má být takový v pozitivním duchu, jako jeden rozhovor. Jardu Lakli nám řekne, jestli to vodko, teda uvidíme. Zdravíme Jardu, Počkej, tady Focus mají názor, ještě my hrajeme? Ne, to je 2-0. Chat, je to 2-0. Jak to, že není ale spust v T1? On nehrál za T1, hrál za nový, kámo. Ten byl, co? O toho jsme tady, chat, o toho jsme tady. Omlouvám se všem divákům. These jokes, man. Kam jestli to chce vyhrát, tak kam to ukážu to za klidně na tom přeci, já stream. Já tady kam vyskočím takhle, kam to vyskočím. Ani nemají tam kamery, já si myslím, to je jedno, kamo. Tak jim ho ukážu. Či už v pohodě zvuk? Nebo už jedničku, jestli v pohodě zvuk už. Já to jako by, já slyším všechno v pohodě, takže Mayday. To nedokážu posoudit. And got the tag. So the options do become, I don't say zero, but a lot harder. Hold on. Samojet. Jak se dostal Samojet do Focus? No nevím, byl Six Man na ulici. Když jste vyhodili Woodyho, kámo, tak vzali jeho, nevím, jak to funguje. Nezmizel, no. Lining up so well, but again, this is the first time they've been able to handle the aggression from BBL Pacific. So this could be a good sign of things to come. Yeah, similar to what we saw on Haven, really, where there's this kind of two-pronged approach to this default. Ten rok cheatuje Lovers. Winning out some of these key engagements, which did not happen on Haven, time and time again, forced them into a position where they were committing as 4-5 towards the side. Alorante was left to learn meta, ale they can have a few more rounds like that on the attack here on Ascent. Já jsem tě málo slyšel, actually. Fakt? Tak já nevím, tak já budu do píči řvát, nebo já budu fakt na seru, kámo, tady bude zle. Má tam někdo bude pofel? Pofel, co, že to rozpískala? To je Gen Z prostě, kámo, jako by to zdrává, kámo. Kámo, tady felíme prostě. So if BBL Pacific weren't aware previous round, they are now. And
Jsi strašně jakoby vtipný, ledicima, že jakoby na tohletom místě CESK nestranu, nebylo k snapy nahoru. A byl tady jakoby hitpoint proficast a my. Come on. Ten Rayton, ne? Kontrast. Počkej, ty Focus pak mají názor. Nevěřím. Yoru Vejlej. Jako ten komp je zajímavý, no. Ten komp je meta. No, ta myška, co to je? Kam ta myška? Ty jsi full screen koukat? No tady, když jdeme full screen, dám full screen tady. Já se bojím, to vypneš kamo celý stream. Tak nevypneš. Já koukám to televizi, ne? Tak říkám, nevím, prostě jako je to smut, ale jako na full koukání, mně se jde to světlo, víš, jako koukám na hlavní. No, to můžu vidět chat, to je asi píšete. Mini pískání nozder, kámo, mám rýmu, tak mi kupte někdo doktora nebo něco, kámo, ať mám rýmu. Myslíte, jak fouká? Zajeb ten point cosplay? Zajebu za chvilku. Počkej, oni tam chlastali, ne? Kámo, neřekli nic o alkoholu tady. A já nepiju. Jakože nevíte, co tam má Vašek. Ale čet, já vím, že kdyby tam Vašek něco měl, tak se ještě jednou srkne a pak tady už leží, takže. Mám tam, já nemůžu, co tam mám vlastně, ale mám tam, no, něco, co mě vystřelí z bod za chvilku. Motásek, no, kompletně. Jako prostě jakýkoliv z těch týmů, které koukáme, že basically může hrát proti EP, ne? No, ale musí vyhrát nejdřív. No, jakoby. Jakoby jsme from step to step, you know what I'm saying, tela. A pojď ale nějaký reveal chlapi. Dostanu odpověď, proč jsi ale v T1. Že dostanu odpověď. Dostanu jí nebo ne? Ty vole, tak dostane tu odpověď. Tak si přijeď asi pro ní, ne? Alešku, dostane tu odpověď už. Aleši. Jsi tu ještě, Aleši. Jsem viděl na TikToku, jak se Aleš hádal tam s někým. Fakt? V těch komentářích. To Kicku ukázala. Byl nějaký TikTok o Aleškovi, že odchází z námi nebo něco. No. A to se nám hádal v komentářích s někým. To bych si pročetl velice rád. O pozor, to jak myslel a nemyslel. Ty pičo. Oni hrajou prostě jakoby nejvíc close jak k tomu, jak hrajou doma. Legit. Jako vypadá jedinečnou, no. Vypadá jako jeden z těch postupujících týmů, co si budeme. Sit back and watch this one conclude. Beautiful crunch from BBL Pacific once more. BBL Pacific. Ani když to maknou, tak jako oni lívnou to BBL, ne? Že to je jako Pacific Orga a to BBL je jenom jako... Podle mě to není jakoby akademka, že jo? No není to akademka, no. Takže oni prostě jenom se jako lívnou a... Ale nějaký ty Pacific mají vůbec prachy tady na to fungovat zase jako... Imagine, kámo, že by je dropli a vzali toho, kdo byl třetí třeba. Nebo třeba jim ten BBL, chápeš, že třeba ty, že tady to bude ten BBL tým nebo něco? Ne, tu. To by zachránilo docela. Ale ty hráči by to moc nepotěšilo, podle mě. Napsal jsem Tier 1, ale nevadí, každý neumí číst. Pardon. Aby to nebylo to z Valorant s těma líkama, kde se hádal. Tak já se pak podívám, že mi to připomenete mezi mapama. Někdo psali hovna o něm, jo? Já nevím vůbec, jako co to bude, mi to jenom nějak defu ukázalo, ale tak si to. Nebudou. Kolik zápasů se hraje za den? 2. A v druhém zápase hraje jedineček, co je tady na Ascension. Takže... A hraje proti Mandatory, který jakoby mám na salámku, takže budem fandit, kurva, to je jasný. Čet, kdo jste vlastenci, tak stay tuned. Kdo podle vás vyhraje Ascension kromě EP? No ty by byl Pacific, kámo, no. Koukáme, jakoby teď koukáte plně na possible Tier 1 týmu. Na příští rok. Jakoby let it simmer, jak se říká, let it simmer. No to prostě pobít by the way, chat irrelevant, jsou prostě malincí úplně. Prostě děti, kámo. Tak to vidíte, peoples. Dobrý večer, Gordon z Hades. No to světlo, kámo, a mě když si kouknu, kámo, jakože k té kameře, tak si zasnout, kámo. Zasněte už. Mám to jebnou tady celý. Baby je menší než mini? To jsou malincí, no, jsem říkal, kámo. To strašně kukátka záda, který vidím zatím na toto turnaj.
Heavily implying it's going to be a retake anyway. Oh, Bruin. To má strašně mastný vlasy, jakože to... Ne, že mastný, kámo, ale že má hustý. Mastodonský. To je zajímavá ulti, no. Asi ty Apple shouty, no. To je zajímavá ulti, no. Počkej, to netrounou, ne? Názor, no, ale... To netrounou, ty fokus, že ne. Má jakože papanoju. Loiza. Patakotno, jo. Počkej. Ty pičo, počkej. Samojet, kámo. Mastodon, pojď. To je, to nelost, kámo. On je úplně Má lost. smok na bombu a má vykonou. To prohráli 3v2 takhle, jo. Tak to je masakr, vole. Tak to je masakr, vole. Tak to je masakr, vole. To je Mastodon, no. Tak tohle se mi líbí, no. To tam skáče samo od YouTube, Jax. To YouTube tam vždycky dá sám, to je to nic. Někdo napsal o tom, že Aleš končí, je to bod, co jste čekali. OK. Haters gonna hate. Tak to je moc. Protože stream v kategorii Counter-Strike? To se hází samo, to YouTube jakoby vybíráme těma hrama jakoby. Už i lolko jsem jakoby byl, když koukám na Valorant, jo. Jo, tak já jsem jakoby League of Legends. Liga Legend. Viděli jste Rarga do KC. To nevím, kámo. Ahoj, Žanetko. Čau, Voltixi CZ. Jsou povolený linky, já to pošlu, mám screen. Takže jsem to s tím Alešem. Řekni mi na nějaké té stránce, ty já to prolistuju teďko rychle. No to má ty. VCT Czech na Instagramu, teda na TikToku. Co je, kámo? Real Scores EP? Chudák Zeke prostě tady ukazuje, to už ukazoval by the way, na čem hraje, no to je jedno. Co? No, že tam... VCT Czech, jo, chat. A musím udělat něco o Navi, tam kde Alexík Navi, 8000 views, 24 komentářů. Dlouho nevydržel. On není až tak dobrý, jak se říká. A teda Alexík nereagoval, nejvíc obvious. Nejvíc obvious, místo aby grindil, zlepšoval se, tak nic nedělal. Alexík komentář, musím uznat chlape, že fakt víš, o čem mluvíš, keep it up. Kámo, když si člověk otevře tracker, tak si tu hru vůbec nehrál. Chlape, když hraješ od 11 do 8, hraješ skrimy a máš 15 hodin za 2 týdny na M-labech, tak hraješ basically celý den, jen na rankedy. Jednou pochopíš. Jednou pochopíš, kámo. Ale ještě nemůže pochopit, kámo. One day to pochopí. Jestliže jsem jiným, což uznám, že může být pravda, proč by tě dropovali? Bo jsem nekonzistentní. Málo komu. Jako ale hádat se na TikToku je violence, no. To je prostě věc, kterou může dělat, to nemyslí unemployed, kámo. Heavy day for the unemployed, vole. Když jsem řekl GF, já jsem nechápal, jako, že to je... Nové zprávy dropnuly pro nezaměstnané. Dobíš, ať už tam to jde hrát nikdy. Jako podle mě za to trochu můžeme my mimochodem. Vždycky si hráme s ním prdelky na streamu. Kámo, ať si prostě lidi si musí udělat svůj. Kámo, oni dávají fakt mrtky do smouku. Kámo, to nechci, no. To neznamená, že Ascena jedničky mu můžou obsávat potom samozřejmě. My jsme kamarádi, jo. Ty pičo. Kámo. Dostanul vlastní senzor, píchnu s ním. To jakoby... Kámo. Jako zatím nejvíc dominantní jako prcando. A vodu musíme pít bez té mrdinky na tom, ne? Nebo co? Vodu? Jo, musíš to sloupnout. A vodu tady je někde, nevíš? No tady jenom jo, tam dole byla v těch boxících, není? Tady je ta růžová. Kouknu se, všem dobrý, Milan. Nejlepší ty haters jsou Max Gold. Jo, takhle znáš Myško average teorii prostě. V té hře rozumíš, jenom máš špatný teammate a nízké rank. No. Není? Ano, prosím, ale jsem mohl napsat, no. Nevadí. Tak do příště, kámo, to musím to. OK. Chvilku máme tady intim čočet. Ahoj, Tinku, jinak nevím, jsem zdravil, zdravím. Brzo oslavenkyni, come on. No je to jako attack defen mapa a mají heavy def comp ty... To jo. BCF, takže nedělám závěry, ale...
Ale hrajou insane. BCF. Ale pozor. It's your boy Lewis. Kámo, ten má tak... Ty vole, kámo. Tohle by nemuseli lůznout, viď? Tohle je nice stotku, teleport do Bčka. Takový teleport, jak se říká. I mean, the plant's open, sure, but Alorante 3-9, jo. Somebody waiting late. Now with the confirmation on the wall, he's got to pick the pace up, Lauren. He's got to run so damn fast. Počkej, Alorante, jak daleko? To je 2v1, ale basically. To je 2v1. Díky bohu za ten kill. Co udělal? Co udělali, kámo? Alorante hraje jakoby fakt špatnou hru, no. What the fuck? A krevetka jede bomby, no. Kolik je krevetkovičet? That is a beautiful recovery. To bylo 2v5 by the way prohraný. 5v2. Mašku, chceme vidět tebe hrát tam? Kámo, let me cook! Když jsem řekl, že ten rok bude content creatorský, tak ho musím dokončit, ne? A potom se uvidí, kámo, ale už mi taky chybí, tebe, už by taky hrál. Jakože, prostě tuhle ty jména, kámo, tuhle ty jména prostě znám. Skrz naskrz, chápeš, to jsou prostě jakoby... To je stejná generace, jak já tuhle ty hráče, na kterých koukáme. To je moje generation. Step by step. Game by game. Říkali jste, že to je prostě všechny zvuky, co dělám, kámo. Čum, udělám. No, nejedno. Patagon to složí. Český turnaj s Patagonem nějaký. Každopádně, back to the game. Jak tohle 5-2 bude hodně mrzet, no. Ale zase jako seš celkem málaky dostaneš na první zápas jako tuhle ty turecký to blázny. Co byli prostě v grand finále minulý Ascension. Oni byli jednu hru od tier 1, basically. Kámo, jsou strašně sharp. Oni jsou strašně sharp, kámo, ty Turci. To je crazy. A ten reveal byl špatný, kámo. Divnej, nevím. Jo. Very awkward spot to be in now on the brink of, I mean, seeing this buy as well. I say on the brink of seeing a 10-2. 10-2 ti říkám necomeback, než jako 9-3, neznáme to kurz, ale jako 10-2 to je to, no. A má ještě špatný nákup teďko, ty Focus. Tak to je legit jakoby nejrychlejší prohra. Yeah, it is. Especially when it's executed. Aha, zajímavý revealek. Like I said, the only positive focus I've really had have been their attempt to brute force into a site, but BBL Pacific still recovered. Jak to vidíš, EP? Chvilku jsem si nečekoval večer to, WhatsApp. Já jsem v grupě, že jo, to, kterou používají. A měl jsem 206 oznámení na WhatsAppu za včerejší, prostě já nevím, za pár hodin večer, 206 oznámení čet. Takže, a to bylo ještě prostě jen tak, to bylo hned po zápase, jakoby, chápeš. Dneska už jsou od rána jakoby spolu a od review všechno, prostě už od 12 jsou tady, prostě, co tady debate, tak už tady jsou. Takže tolik EP. Man is back, chat. The man. The myth. Brutal end to a fairly brutal. Kobe na rozhovor, kámo, asi nechci rozhovor, kámo, s nima. My nechce? Já nevím, chat. Co strašně nevím, kámo, víš, jak se známe, kdybych je neznal, tak by to bylo příjemnější, ale jak je znám, kámo, ale jakože je znám, ale ne nutně jako v tom, víš. V takým neutrálním vztahu jsme, ale nevím, jak moc jako to. A se chci
aby to bylo genuine chat. A mě genuine jakoby otázky napadají fakt málo. Jestli chápeš. Co zajímá vás, napište, co zajímá vás, jakoby, tak I guess třeba mě to bude taky zajímat, ale je to těžký, kámo. Vypadat, že já to nemůžu ani říct, kámo. Ale řeknu to. Chci vypadat autenticky a přirozeně a prostě, jak to říct, upřímně na tom rozhovoru, že mě to fakt zajímá, když se ptám. A mě samou prostě bohužel v tuto chvilku nezajímá, třeba jako mají rutinu. Já se omlouvám. To nezajímá, chápeš, já nevím prostě, jak to říct líp, aby to neznělo tak blbě. Ale takhle mi to jsou vždycky, oni ti stejně prostě řeknou nějaký yapping, že random, jako jo, I just played that match. I played ranked, nebo chápeš. Shongo bring little bit in the morning. Nevím prostě. A nechci kontroverzní, nebo chápeš, se tady hrotit, že tak to cheatuješ fakt. Co, ale prostě. Opravdu, nebo ne, kámo? Ty mrko jedna. Jak to je si dropnul 14 tam na lance v Turecku, co? Chápeš. Takže asi budu muset dát pas. Takže by to fokus comebackli a dal bych třeba Aloranteho, kámo, nebo něco. Alorante je bobík, no. Jo, to byl chill. Nevím, chat. Musíme hrát Jose, druhý zápas a prostě si vyžádáme Joseho to. Já už budu gone asi, ale... Já bohužel, no. Tak bobík jeden na jednoho. Okay. We lose the advantage, or Lewis calls an eco bad, anti-eco bad. What? All three of those happened. Yeah. 7 rounds in. Tak děkujeme, to bych chtěl slyšet, kámo, po braném oficiálu jsem dělat na vodko a můj coach tam říká, že jsem ukolnul něco špatně. Děkuju, tomu prohráváme. Čovak. Čau, Kobec. Zajímavý příchod. Hodně zajímavý příchod. To bylo kámo z TikToku. Ale pozor, to bylo hnus. To byl sprint, press klasiky. Oni jsou zpátky, kámo. Kámo, nikdy jsem nevěřil víc. Kámo taky, kámo, fakt. Ne, nic, otevírám tady ten Sip Sport. Shongo bring, trošku. No nedopověděl jsem myšlenku, že kdyby vyhráli Twisted, tak bych si jakoby requestil tak Enza ne, třeba z mandatory. Kámo, to bych byl ve stresování moc zase. Ne, kámo. A nechám pro to. Jo. Počkej. Oj. Já kdyby to projebali, jak bych si tady... To bylo moc už. Projebou druhý kolo, mám jaký feeling. Turecký šerify, kámo. Co těbe, to tam dali replay toho klasiku, by the way. Crazy work chat. Certainly what you want to see to kick off a defensive half on Ascent when you're trailing by 7. Not going to see anything invested here. BBL Pacific. Lois za 19-6 omenem. Fuh. Really got to see Zeus and Samed get a grip of this second half. Yeah. And that's Krevetka minus, agresivní Samed tady. Get some good control. Get some confidence, because this is the half that maybe you could do a bit more on. Well, I mean, the concern being if, as the clip just alluded to, if anti-ecos are being called. Solo Joru, no. Ale prostě chybí jim 3 kola, takže... The threat is still there in this round too. Jedno kolo tak overpicknu a to. Zeus. Agresivní Zeus. Kamal, tady to fakt už Gobring, jakože 10-3 je takový prostě smradlavý, víš, jakože prostě by to bylo 9-3 vyhráli ty pistolky. Jo, to nevěřím, no. Valorant. Valorant, kámo, kdy se ti podařilo na tady 2 wallbangem? Kdy teda hraje EP, druhý zápas? První zápas. První zápas, pravda. Nechcem se, že je trolíš, kámo. To řekl jen tak Vůbec, to podle mě nezajímá tady hrát. A vůbec nervou, čet, to když tady předtím hráli včera Job Live, tak tady se řvalo furt z těch růmek sešel. Tak možná mají jedné, možná, jo, ale... Myslím, jsem nikoho jinýho než to, no. Než Job Live předtím řvat. To bylo actually příjemný slyšet jakoby emotions. Čau Denix, takže teda v 5 hraje EP. A tady budeme zase full stack.
No do píči, já potřebuji, aby to mělo nějaký technický delay, aby to mělo technicky nějaký delay, aby nebylo ucpaný to, jako by tady městečko. Bude delay, když se prohraje první mapa, podle mě. To bude takový hrot tam, že... No, to jako jestli přijedu a že akorát prohraju, tak budu to smutný. To ne, kámo. To by se zbortil s kámo, já těm milion za boltíky, kámo, taky do píči. Vítej. V světě, všechno je možný, jak to tam má. I mean, the other thing being discussed there was sezóna. Robin Zoot. Utáčíš, no? Potentially find their way towards. Ty nejdeš pak do kanclu večer, viď, na walking into Alarante's setup. Zkusím, kámo. Zase bych tam spal potom, ale to jako... Tak třeba to... Třeba se půjde pak na pivečku. Ulf forma byla včera, ani nehrál proti Ulf. Jak to myslíš? Čau, Pepa, čau. Čau, Pepi. Unfazed by the pressure on that A side, so able to depend and punish off the back of the wall. Mystic just Bro, it's unfake. A to je by round první, by the way, že toto. No, to je první šok. Už to je 4v5 scraps, 3 vteřin do konce kola jdou do... Moment s judgem, actually. Skákající, to je huge ult, kámo. Tak to je mega dobrá ultina, to je víceméně konec kola, jako v mé knize. A proč hodil ten slow jen tak, kámo, počkej, co dělají, kámo, co dělají, ty a tohle tak Gepa je mohla napadnout, ale proč to tak jako by hodili? Tohle Gepa je mohla napadnout, actually. Jak Majíš dobře zahrál, ale antiplant nemůže dát. Jak to crouch neká. Ty piče. Ani ho. Jako, co jen zbývá, I guess. Krevetka, červená. Ty vole, prohranej ten. No to nalezení podle formy vypadá Ulf a BCF postu do týden, to prosím ne, vole. Jako to ne. To rovnou můžeme přejmenovat, kámo, na VCT Turky. Je tam bylo tolik Turků, četuš? Samozřejmě nic proti tomu, ale bude tam nejlépe jakoby EP. Come on. Byla měsíčka, kámo. No, to bylo hodně cold. Hraju EP zítra, ale jste si včera prosili, že chcete stream z areny, tak je stream z areny. Come on. Well, if you, like I said, very few positives to really pin your hopes to, but now certainly. Je tady zima, kam co? Je to dost zima, no. Já jsem Makingu potom kolem krku. No, já nemám Makingu, právě šonko blink. Musíš do bundy tady. To asi právě ne. Hero zbraň má duelista. To je za divnost, kámo. To se nedělá, kámo. To je nějaký divný nečet. Kdyby duelista měl zbraň. Já jsem viděl jedný, kámo, a to vždycky měl jakoby support zbraň. A duelista pistolku. A co jako? Myslíte, že udělá EP změny v rostru, pokud nevyhrál Ascension? Ne, kámo. Sorry, kámo, už to sestavujete za teorie, chat. Jak to toho? Já se neznám! Já se znám. Samo je tady. Agresivní. Jako tady to kolo ještě a pak jako třeba mě tady bavil koukat, kámo, jako. Ale si prohl jako jsou mrdínky. Imagine EP a BCF o postup, počkej, ty koho, to je dost možný. To je, no. Počkej, to actually hraje first seat a second seat. Kámo. No oni buď budou hrát Wolf, nebo... Počkej, to je už jistý, no vlastně. No jako není to jistý. No jako ještě můžou fokus vyhrát. Takhle jsi to myslel? Ale ne, tak oni ještě potom můžou prohrát, že ten další Ty Ulf myslíš, jako? Oba, že Ulf je tady ty můžou prohrát, ten jako tady máš, takže toto, ale... Nemyslím si, ne, a jakože si říkám, jestli by nebylo dobrý, aby hráli proti těm BCF EP, protože už je hráli tolikrát. A hraje na to ten týpek. Víc nepříjemný. To se jako prostě nikdy nemá v sobě, no. Ty píče, ale oni ho mají prostě děti. To nevyhráli takovýhle kolo, ne? Nevyhráli! Zle je Zeus! Šus. Ale šustní už něco. To je dobrý, kámo, jak tam hází všechno kolem sebe. Lalok. A to je trapas normálně. No tak už jsme dohráli chat GG. Na rozhovor si vybereme někoho, když napíšete otázky, nějaký zajímavý chat, ale takže musíte být Wolf, kámo. Museli byste fakt jako čím si otázky, třeba tady Raseho na rodinu prostě jeho. Jo, Rase, kámo, se snídal dneska, ale abych to nebral nikdy už si. Za tohle.
Sorry. Protože tak nasraný ten koučík. Který? Ten key. Jo, nevím, jestli z toho. Jestli to náhodou dělají fintičky, jak dělají na VCTčku, že tam dávají starý záznamy. A nebo byla jsem z toho Wi-Fi. Asi jo. Čtyřiční EP jsem neprolinkoval, bohužel, ale má to odkazovat na Instagram EP, kde jsou zákulisní informations. And you can't really solve that issue now either. You can't sit there and go, okay, boys, let's focus on our anti-ecos. Well, especially if it's been an issue. We said if we're doing 3 things wrong all the time. Co jim teď myslíš, že říká ten coach napravo těch fokus? Napravo? Kamo, jak se máte? Jsem říkal, že kantina je do 8, že podle mě rychle toto. Takže, ne, moc to nevadí, kam se byl těm šerifům. Jakoby, byl prostě hezky zahrný kolo, bylo to jenom unlucky. Jako chlapi, nic než unlucky, jako. Jako neudělal si nic špatně, modrý byl serem, bylo to unlucky. A i Kristýna Šloufová. What's up, čau papuji. PUBG? To není PUBG, kámo. To je jiná. 22-9 Loiza, vole. To je halus. Myslím, že to byl Loiza, to mi ten what the fuck? Co to je? No to je do vína? Ne, už to bylo? Oha, teď jsem ale neviděl tuto ještě. Tak se ukrpní. Já mám ten na odraz, mám takový ten mimo mapu. Hezký když bomby. Hezký když bomby, samojet. Krevetka, no. Cítil přesně, no, protože ten link tam. To ten samojet mě pozdělal na dujíčka. Potom furt. Jak jsi mě přidal. No mě taky lufr, to teď těž už. On si myslíme, jestli zahraje. Jo. Jo, Lose. Kámo, strašně dobře střílí. No to dneska jenom nestřílí, no, prostě. Ne, to je fakt unlucky den, kámo, jinak dává fakt bomby, vole. Strašný, ale. Opět jsou, na raně taky dobře jsou, kámo, vždycky do toho, do close mirror. Jo, to je strašně dobrá pozička, kámo. Na dronění, znáš to. Ale pozor! Generation, no. Ale to jenom fake, ho bohužel, protože teď budou mít jako, nebo ne? Vyhráli 3 kola, pak prohráli. Jako můžou dát kolik skore? 8. Pak to bude 12-8, 13-11. 13-11 chat, legit se to vypočítal. Vypočítal jsem ten pattern. 13-11 pro BL Pacific. No, čorak si. Není pátek dneska žádnej. Tak ty si kokot. Tak já že mám vtipy, kámo. Já nevím, co mi to vypisuje, kámo. Možná, že Muffin přijede v pátek a jsem myslel týpek. On se mezi často, kámo, právě. Zrovna unlucky ho tady teďko zrovna není, na které furt. To je kousek, že jo? Já jsem právě myslel, že to potkám. Samojet? A on má vrácení se do... Ty pičo. To bylo dobrý. Co jsi řekl? To by se Lexi, ne? Jo, ale že jakoby šel dopředu. Já mě spanikařil, cením. Fuj. A je to kill. A má 19-13. A ten hoodie doma. Hezký, kámo. Ten hoodie. Sakra, to je škoda. Tak tam teď jak změnil. Ale 100%. Nedostal. Kámo, tak si vezmeme, koho si vezmeme, kámo. Tak si vezmeme si Headshot Machine, kámo, tam jsme pro dneska prohráli, kámo, to jsme nedopřítej ty otázky. Why do you think you lost today? Kámo, já chápu, to nezruší, ale tohle ty segmenty. To je to, kámo, vždycky tam dole jsou takový, kámo, prdelní jakože rumky. Tam vždycky jdu a tam je to prostě interview, jako post-match, kámo. Pro ty články, že to nějaké české jsem tam měl nevědět tak. A to vždycky, kámo, proč jsi prohrál dneska? A to co si myslíš, jakože, co byste mohli udělat? Co bys mohl změnit? Co bys dělal, abys vyhrál, kámo? Co bys dělal, abys vyhrál, nebo kdybys vyhrál? Jakože kdybych, kámo, mohl něco změnit na dnešku, jako třeba, že energii, kámo, kolom, něco tak, co bys změnila, abychom jako vyhráli, kámo, takový sračky, to vždycky. Tak chceš slyšet, no. So we'll see what they're planning here as well for the BL Pacific side. They did all that hard work on the first half, so they can sit back a little bit, but this is, as you said, now a couple of rounds away from being tied all even. So you're going to need to start kind of tying things up, right? This is where you can't really allow too much room for Focus to keep closing in. It does feel fragile with Focus. It does. I'm not fully set in with confidence, but I'm certainly paying attention now. Cement's getting much more confident in his own work. Alorante there swinging with a really nice single, wasn't it?
S jedinkama už je muffin. Žádný Odin? To je halus, no jakože na Ascentu, jako. To nehrál tolik ten Brok, ale lidi, prostě to nechci dohrát. Ale Lavros Rock má 9-11, to slyším teďko, kámo. Looking generational, fella on the land. Looking generational, bro. Zadal kill shortinou, kukátkem. Ekáčky pušoval tam do top midu. Pretty nice. Pretty nice. Lewis, my goat, kámo. OG. Samoed. Přesal jsem se úplně jinak, by the way. Třeba Spencer, kámo. To je takový klasický typek, co ti bude říkat, že to... Počkej, Discord people talking here. Kámo. To je tak broken ta vejlej. To je tak broken, chat. What the fuck. S Breachem kam si může být prdotu. Jakože Breach oproti tomu je totální nic. Až jo, tak to, come on. A to nová ultina ještě víc broken, kámo, na ty vejlej, to je halus, kámo. A má furt ale starý patch, ne, jakoby. Ale fakt starý patch, ale jakože... Je ta fade ultina mi přijde lepší, když je menší, jak to je rychlý, kámo, to je insane. Ale to mi někdo říkal, že to je jenom fade buff. Jo, ta vele ultina, ta fade ultina i bridge ultina, oni jsou prostě rychlejší, víš? Jak to? To neříkali, ale že to bude rychlejší. Jo, to zmenšili, ale Kasi jsou rychlejší, kámo. Takže to je jakoby actually strašně těžké. Come on! Akorát kartí reveal jako půl vteřiny na to zvládnu. Pane bože, mini je krásný. Je tak. A má hodziny plavecký. A to jsme byli na bazéně. Nejtra jde. A mluvám si tě tady. Ale počkej, tady je actually comeback na ulti, fela? Jsem říkal, chat, jak jsem to říkal? Teď prohraju kolo, bude to 12-8, pattern, okay, bylo to 10-2, ne? Bylo to 10-2, udělali z toho 10-5, pak to bylo 11-5, 11-8, chápeš, jakoby jdou po patternu 3 kola a pak prohrajou. Teď podle patternu prohrajou. Můžete si betnout na tohleto kolo, že vyhrajou BBL Pacific. I kdyby měli jako. Samozřejmě v Robloxu. Legit. Samozřejmě Robuxy dávajte jenom. Kam jde Samoed. Ještě nedohrál. On nějaký malinký, kam jde Short King. Co je to? Máme ještě malý armory, vole, Chose 6-12 s Guardianem malým. 5 ultin, ty Magore. Tak to je, to jsem legit to správně jako. To není šance, že s 5 ultinami nedáš kolo, ne? Jako to... A jako mají zase ty Žardiany a malý armor, jak dost můžu nějak tam vidět? No. Záleží, jak Milan Prdelka, no, se vyspí. To dost toho komentoval. No, jestli budou třeba transkribovat náš stream, co jsme tady říkali. Ok, what did the minute say here? There's Mylan S. What did the minute talking about? Some Mylan S, I guess. No, a jsme doma. Ty piči, už to není otevřen. Absolutní kida. Teď to bude 12-11, fake hope jak svině, 13-11. Hezký kumíkam, on má ten skripčet. Jo, ladna. Celém tady. 13-8 a dostávám pivo. Mini dělal koupí, no? To asi ne. To asi ne, nemám z čeho čet, actually. Certainly doesn't. Out here when you've got players sat at 300 credits left in the bank. Dneska jsem moc nehrál tady s tou kamerkou, co chat, jste ukázat nějaký věci, co tady umíme. Tu stage ukáž, kam jak tam hrajou na ní. Tak uvidíte. Stage, right now. Co jsem udělal? Já vůbec nevím. Jo, to je bez komentáře teďko. Aha. My jsme casteři. Hezky umíškám, hodně dobře. Potom tady mám chat. Ale ekonomický damage, tady se World Camp Front. 13-11. OK. World Camp Right. Tak já mám tady, kámo, tolik věcí jak předtím. English Camp Front. VASEK live at Riot Games Arena Berlin. Suj. Čiže bychom streamovali takhle prostě. Asi ne, kamo, tak asi. Co tady ještě menší můžeme být. A Kemon je co, by the way. Tohle je dobrý, kámo. To je krásný, kámo. A tady neslyšíte nic, a to je škoda.
No nic, zpátky do hry, že tady možná už se končí. Ne, už dobrý. Mají to krásný, že jako tady to hodně bejtí na stream, jak si pořídit. A to je docela clever, kámo, tady ten chat navíc. Ten chat je prostě dobrý, kámo. Jsem můžu koukat furt nahoru i na chat. Měl jsem furt flikovat. A tady máme prezident trošku, no. Flash on the way in there, slowing things down, but... Kámo, to bych na 13 měří, no, nebo? To je docela dobrá otázka, kámo. To mě vůbec nenapadlo. Počkej, to jsem ještě ani nevedl. To musíš mít jakože to. To je maximální písmenice, Sasuke. Ty vole, jedeme, kurva. Tak to tady no, já budu roztleskávačka. To mě vůbec nenapadlo, Sasuke, lidi. Poprvé, co tohle tu myšlenku vidím. Proto jako nikdo nemá ani napsanýho žádného sixmana, takže si nevyplatí, že vyplatí. No, musíš, kámo, to napsat. To ti končí ti podle mě to. Éra to je. Na lefty. Čau, Pavlo. Tady prohráme 4 dvojky, to snad ne. Kamo, počkej, krevetka na rozhovor, 12 takhle na rozhovor, kámo. Jde na rozhovor, když já 3, kámo, a zeptáme se ho, že kde si to nechal udělat tu hlavu, kámo. Ty vole, se nervózní. Nedal krevetka. A tu ten co? Ten ne, kámo. Ten co na lanu. Ty vole! Tak to chci na rozhovor, vole! As bloody hell that got close. Ty vole. Protože to hlavně z streamu, chat. Tohle Mylen S, kámo, takzvaný. To je mastodont, kámo. Ty vole. Že tohle je nejvíc násobný rank 1 1 700 000 views na trackeru. 1.7 KD, kámo. Kámo, teď to není blbý prostě. Teď to není blbý. To je to trapný trošku. Ale mu nesedla prostě lanka. Je to úplně stejnýho, kámo. V té runce je to úplně stejnýho, kámo, než doma. Jak tam je ta kamera jedna právě, no. To je právě šikmo, jakoby, židlej doma. Tady ji nemůže mít, no. Love Demon. Je tak. Ten taky, tuhle ten. Ten se tváří jak démon u toho. To je strašně fíči, že to jakoby trvalo tu 5v2, protože kdyby měli jako to kolo navíc, fokus, víš? A neměli 12 minut to, jo, tak to je jako reverse sleep. A tady tomu furt nevěřím, by the way, tady hrajou ty fokus prostě. Takže je dobrý smoke od Loizy, tady je ten vysoký. Loiza je generation, a Loiza je dobrý chlap, mi přijde. Ty, kamo. On místo SK jako X, kamo. On místo SK jako X, kamo. To chceš, kámo, ale aby se ti stalo podle mě násilí. Kamo, já na to koukám vůbec, kamo. To chceš, kámo, aby se ti stalo a prohrál si mapu na to. Tu solidní ultinku. Klasický fat finger, takzvaný. No, klasický. Jen těch veteránů, znáš to? Jak Milan veterán, kámo. Chambermain Muffin. Kdo koukal na tracker Muffinu, tak ví, že mě včera potahal kom. Poláček, je to v pohodě. Oni nejsou BBL Academy. Není to akademka, no. A dobrý point, říkal mi, že neví, jestli Pacific může uplatit jakoby ty jedničku, ale to už potom by řešili možná jinak, no. Možná by nabral nějaký dalšího sponzora. Hodně close, kámo. GG, Alkane, GG, Fejhope. Děkujeme za podívanou. Bohužel Petržel. Milan Bramburek. Koho hrajou ty? Jak to má ty sluchátka, kámo, na hlavě, ne? Vidíte tak já. Jo, headband. Kolik, teda koho hrajou? Příště? Mohou být si. Hrajou... Wolf, ne? Ne, koho hrajou ty Focus? Teda pičo, to je druhá skupina, kámo. To ještě neví, vlastně to no, potom budu prohrát nebo Twisted Minds. Jo. Let's go, pray for výplata, som Destiny BTV. Čau, Destiny, čau. Tady jsem mohl být no nevadí. No, to jsem tě zeptat, jsem napsaný aspoň už někde jakoby jako Sixman, nebo prostě EP nemají jakoby Sixmana. Nemají Sixmana. Čat jsem už někde na Wikipedii nebo na VLR? Asi ne, no. Viděli jsme ho 2krát, Pablo. A nepozdravil nás. Zdravili jsme ho a nepozdravil nás, děsí. On je tady prostě teď, on je ten main charakter, my jsme tady jako diváci, takže... Ale jakoby nevěhne se tomu, když napíšu, že chci ho na rozhovor. To se nevěhne. Tak myslím, že tam budou to jako hodně to. On nás přijde pozdravit. Uvidíme.
Za chvíli určitě si vezmu teď Joseho tady na rozhovor. Toho ale tureckého Joseho. Strašně dobrý, kámo, byl. Byl, no. Hrál jsem a nejsi? Pípo se. Pípo podvod, pípo podraz. Byl ještě první mapu tady? Já první mapu. Mě tady na WhatsAppu jsem viděl zprávu, že tady 19.05, že tady bude cháber ve stylu na grilovačku. Pár koles, no. Takže já nevím, jakoby, jak dlouho tady to nebude shopping za to. Jo. Ale šel bych možná si dát na chvilku přestávku na čerpat trošku vzduch čerstvý, možná bych si šel jen tak jako ven, jako si tak na chvilku. Chceš? Já musím tady asi to japovat, ale ty nemůžeš, jako jestli chceš to. Já si budu dát si takovou tady kamo, ta klimoška fouká jak píča. Je mi zima. Jak tady nejsou lidi, tak tady vždycky zima jak svině, kámo. Jo, lidi to zahřejou, no. Jako, actually jsme hráli proti těm BBL jednou, když jsme hráli jenom my na ty stage bez crowdu, tak byla zima jak píča, a potom jako s lidma tady v pohodě, čo, no. Halus. No nic, takže be right back. Sean Gobrink se vrátil na stream, takže come on. Nevím, no to je takový překvapení, co můžeme čekat od těch Twisted Mind. Já neznám tam toho Zima ještě jednoho, ty Arabáče úplný, ale to nesleduju vůbec. Malej ten, no. Small coffee si rád mini. Small coffee. Dám tam českou vlaječku do streamu, chat. Dám českou vlaječku. Dám tam českou vlaječku. Ale musí vyhrát, když prohraje Pablo, nebo prostě všichni, tak jakoby to... Kdyby Jose prohrál, tak... To doufám, že je pochopitelné. Jako mají skoro ty mandatory. My hrajeme až úterý, ne? My hrajeme zítra. Jako EP hrajou v pondělí 20. ne? Máme Twistedu Jessie, Anna máš čtvrtníčka. Aha, to jsem nevěděl, kámo. To je novinka. Nějaká. I'm feeling good. I'm proud of my teammates. Lalok. Lovers Rock rozhovor, ukaž. Work, I guess. Easy game. So. Easy game. Easy game. You wanna go next? Easy game, prostě. Yeah, that was easy game. He's right. We did our homework, and they say 2-0 before the match. I don't know why would they say that. It made us focus more against them. So oni jsou hrozně jakoby salty důležití. Poke the bear. That's something with these guys. Oni furt mají problém s někým. You start aggravating them and start winding them up. You guys love it when other teams think they're going to beat you, don't you? Yeah. And I've never seen people that love getting into a game and being that confident. We could hear you shouting. What was it like to be here for the first time? Oni mají prostě kámo úplně zvrácený mindset tu letí. And playing on LAN together again. What do you mean first time? He been here? Hey, I know, but first time this year. Yeah, first time this year. What do you mean first time? It was nothing else. Like we felt like we played at home. So I don't know how he feels, but yeah. Feeling good? Yeah, I'm feeling good. I'm not stressed or something. I played like home. It's true. It looked like it. It looked like it. How do you think the journey is going to be getting to that grand final now? Because of course you played in the grand final last year, Larocque. Do you feel like the opponents are pretty tough in Ascension this year compared to last? Jsou lepší než loni? Last year I think just Apex good. This year, let me think about that. I think last year easy too, but this year more easy. Yeah. Okay, that's interesting. That's what I want to see. I want to see you guys prove it. Obviously, I've been able to watch you guys play all year now. We have a big change that happened during the year. Last year easy too, this year more easy. Talking about right comfort and fitting into the roster. How are you feeling now? Because it looks really good in the server. I love my teammates and especially Kay. I love he. He's the GOAT. I love him so much. So all of them helps me a lot with the things. Ono objímá, ono hladí. In the social media, they ten druhý ho hladí. But it's just that Kamo, to je strašně... they do nothing else. And that's it. Lovers are based in Turkey and
EMEA, I think. Best entry. Mají tam, kamo, co se děje? I don't feel any pressure anymore, but first times when I had bad games, I used to feel pressure, yeah. What was it that the team did, that your teammates, to help Orki, to help you get used to and get comfortable with that pressure? I mean, what they did was not like something incredible. They just helped me by talking. They were like, I mean, everyone says that we are family, but this is different in this team. I'm not gonna lie. Everyone says that, but this is a true family. And since we are living in the same home for months, we are getting into that. What the fuck? I sleep next to Kevin. Like, you know? You guys are getting really comfortable, which is good because we see that obviously translate onto the server as well. And you're talking about being a family, being confident. What do you do maybe when a player has like a mistake or not good of a game? We have one of the clips about Rose that we wanted to show you guys. It's being hidden right now. But a couple of whiffs there on the Sheriff in a team family-friendly environment. How do you guys react to that? I saw Niv this clip. This is the first time. Sometimes happens, I guess. Do you like give each other's words sometimes of happens, I guess. Laugh about it? No, we say, oh man, it was all good. Don't worry, you will kill them next round. Especially when it's Aaron Rose, we don't care because he's the god of IGLing, so he doesn't have to aim. That's why he has us. That is we true. need to shoot for him. That is true. I was about to ask how often does this happen with Rose? These kind of clips. How often? It doesn't happen that often. I promise you guys, he's been incredible with his aim as well. Even though he's the best IGL, his aim is incredible too. The last couple of weeks. Words of praise for the IGL, but also for every single one of you guys. Congratulations again on your win. You guys have started very strongly over here. That's it from us for this side of the show. We still have another best of 3 though, so we're going to be heading over to Genie, who caught up with the players from Twisted Mind as well as Mandatory ahead of their best of 3. Halus. Jose! Nastupující Jose, či ten druhý, to je Jesse Czech. Hello, Exit. Hello, hello, Petr. Alhamdulillah, tamam. How are you? I'm good, thank you so much for asking. A tím nemyslím jako, že východ té areny, ale týpek se jmenuje Exit. The French super team, can we expect nerves, maybe something new from the side of Twisted Minds? Pardon, pobavil se. We're expecting to play like Twisted Mind, like always they play. We're ready, we prepared really good, and we are looking forward to play them. Okay, I'm looking forward to it as well, but I want to throw it back as well to Stage 3 Challenger specifically. You guys had a pretty solid finish for the fact that that was like the first inter-regional competition. You've enjoyed dominance in the South League, in the meta region. But from that one, that inter-regional competition, what was the biggest takeaway? It should be like the Stage 3 that we last played. Like it was the best tournament we played. Like for me also as individually, but we're looking forward to make every tournament better for us. And we play like the best always, and we try to improve a lot. So maybe like a couple of days I'll say the EMEA. Alright, well thank you so much. Good luck with your game. Halus. Čau, Inco. Ještě jeden záběr na Exita. Oh, the goat. Enzo. Hi, Takas. How's it going? I'm fine. Okay, so you guys are playing your first match here. You've had a pretty successful year when it comes to the French League. You've been dubbed as a super team. Does that make you maybe more nervous, or is it more as a motivator? Not nervous, but a bit like motivated, and yeah. Okay, fair enough. When it comes to you individually though and your performance, you've become quite flexible and you've changed a lot and grown a lot as a player, filling quite niche positions in the compositions that we're seeing from Mandatory. What do you think has been the reasoning or the catalyst behind this change? That's a good question. To be fair, I don't know. I'm just like playing flex, so I can play like every agents. I can play like duelist, I can play like flasher and shit. So yeah, I mean, I don't know what to answer. There's no right or wrong answer. But either way, ahead of this matchup then, do you have anything that you want to say to the fans watching at home? Because you guys do have quite a few of those. We say thanks. Thanks for Mandatory. Thanks for the all fan. I love you. We see all the message. So keep supporting us. Thank you. Actually, sick. Jako francouzská orga 5 francouzů, kámo, imagine.
Thank you to everyone who's taking time out of their busy schedules to do some of these interviews. Welcome back, everyone, for our final best of 3 of the day. We have mandatory going up against Twisted Minds, and Billy, this is not something that we haven't seen too recently. Yeah, they literally played back in September against one another in that Challenger Stage 3. I believe it was the lower bracket final, or just before the lower bracket final, I should say. So yeah, it was kind of close. Of course, it was the first time that we had seen Twisted Minds in Challengers coming in from that MENA region. They weren't playing in Stage 1 or Stage 2, so it was a nice taste of how they can compete interregionally. Je tam někde Twisted Minds, nevidí Twisted Minds v tom logu, já tam vidím prostě... Because now you're on LAN, if you didn't have that international or interregional experience, it would be a little bit more difficult to do so. So if anything, it feels like the players are more accustomed to what they should be looking forward to today. I think that's the biggest thing now, is now that they've got that extra little bit of experience, even though it has been online, previously they hadn't had that ability to expose themselves to Oni vyhráli Stage 1, Stage 2 a Stage 3 byl čtvrtý. They've been there, they've seen it, they've done it now, got themselves all here. Now it's time for them to go and perform when it really, really counts. Yeah, and I think if we take a look at their roster here as well, like there are some familiar names that we saw at Ascension last year. I'm looking at Jesse, who was on Barca, and of course Sand as well, who was on that Team Ultimates. They kind of surprised us last year, I want to say, with how well they performed. So yeah, a couple of familiar faces coming into this one. Yeah, from the side of Twisted Minds, though, when it comes to roster, when it comes to how they have been performing regionally, that's a really big talking point in terms of their dominance. Now that we're going to look at it on a LAN environment, could be a little bit different. They've also played the Saudi League, so that is always going to be LAN. So it's not like too different in that regards, but still, there's some adaptations that they're going to have to make here today, especially considering how Stage 3 of Challengers went. Exactly, and they have to adapt to the pressure that they have. As you said, they've had the LAN experience. A lot of these players have, on both sides especially. That's one of the biggest talking points about mandatory. They've been here before. They've seen this environment. A lot of them. Enzo, the captain himself, he's been here. He's seen this show. But now, with their LAN experience, Kámo, jsou to skupiny, 2 skupiny po 4, z každé skupiny postoupí 2 a potom top 1 z první skupiny hraje proti top 2 z druhé skupiny a druhý proti prvnímu, prostě dělají se 2 BO5 a kdo vyhraje tu BO5, tak postupuje do Tier 1. Řekl jsem to srozumitelně? And it's a learning experience for both. I mean, we touched upon mandatory specifically because this is that French super team as well. And I feel like in that regards, that brings a kind of different side of pressure, not just due to the fact that they have a huge fan base that is watching. Oh, jdu na stage. Čau. Chcete něco ukázat, Richard? Patrik Husek se ještě plánuje vrátit, nebo ne? Víte to? Není to green screen. Vlastně to je na green screen, by mohli chodit lidi, co? Zpátky do hry. Čeká nějak dlouho, kámo, na tu hru. A to jak vypadá hyb. Kámo, hyb už jako pracuje overwork, ne? Jakože over limit. Jakože hyb už prostě už vypadá, že by měl jakoby být rentier pomalu. A nebo má ty vlastně udělat takhle schválně. Yeah, the thing is, well, we're looking at mandatories, it feels like that addition of Enzo also helped like really bring them together and like gel them together very well as a team, which now that we're on this LAN environment and they get to see each other face to face, be in the same room, enjoy that, could be a whole different beast to be dealing with. Kdo myslíš, že vyhraje? Podle mě jsou favoriti mandatory obecně, ale samozřejmě jsem jakoby to, že jo. In practice, and then fanoušek vlastně svý pardon za ten zívanec. And to make sure that absolutely nothing goes wrong, we decided to control every single one of the variables here at VCT EMEA Ascension, and one of those variables is Mitch, because Enzo doesn't win any matches when Mitch is casting, so we made sure that there is absolutely no way in hell that... To je crazy, že mají identický typ. Can we just keep him in there? Honestly, it's been very quiet in the green room, and I do enjoy that. It looks cold in there, no? Is it? But it's cold here too. Yeah. It's his own fault. He shouldn't have jinxed him. But we'll keep him there for a while. At some point, we might let him out. Oh damn, he's taken bad to that one. Yeah, that's not finished well for him. Not at all. Hypotenzujeme být v Tafranom betě, to už si nepamatuju, kámo, Tafran zabít se všema, ne? Já takhle za 8 hrál, no. Hyp 29 let, únoru 30, kámo, a furt hraje, prostě, chápeš, je tady. Bylo době o 5 let víc než mě. Já mám takovýho času. Já mám takovýho času, co ti jebe. I feel like Pal is probably more qualified to speak about Takas here, given that you
Já si dám tady mikinku na sebe. Back in Takas's time for a different French organization, playing in challenges. Again, přísám ti, že Kuga Marlona, ale to se dělá furt tím. Exceptionally good. It was the first team that then went on to sort of ascend. Furt kámo, olizovačky. He's always been an exceptionally talented player. Yeah. He's got the mechanical skill, but as he kind of suggested earlier on, he's always had that flexible enough game knowledge to know how to play a lot of other roles as well. Yeah, if you beat them, you join them technically, because he did beat Enzo in that final for Ascension when he was on Gentlemates and Enzo was on Apex. So now they're on the same team. That's gonna be great. I can't wait for this. We're heading into Sunset, however, as our first map, followed by Lotus and potentially finishing things off on Ascent. Sunset discussion first, though, when it comes to the map pools for both of these teams. I think this is going to be a really interesting one. Jak to vypadá? Nice, máme Sunset Lotus. I think is a somewhat surprising pick for them. Yeah, but it obviously then ukáž, grafika vypadá dobře. Grafika looking clean. Looking nice. Proč je to mutné? Ten zvuk. Mandatory have only played Sunset twice this year, I want to say. Like, it's only been a couple of times. I think Lotus is a given, Twisted Minds have been dominant on it all year. They played it one time during stage 3. Yeah, so once recently and then once whenever else. Jenom Enzo hraje left hand. Enzo hraje, kámo, levou tu prostě. Levou ruku, kámo. Kámo, je zima tady, takže mi měl pravdu, zima je jako blázen. Twisted Minds, we can probably expect their Lotus to be similar to what they've been so successful on previously. I want to see what Mandatory, what the French boys have been cooking. For Lotus, I think Mandatory we're starting on the defense, right? Protože na welcome stage, protože ještě je group stage a hrajou pouze v runkách they have stuck with the same composition because they were running that double senti with the deadlock cipher on Lotus. So I think being able to start there will be really good for them. Yeah, and then we finished things Naši komentátorů a další watch party, takže jsem koukal na druhou runku a je tam taky jakoby watch party. But we are finishing things off. Je to zrcadlově? And again for Mandatory, this is not necessarily the strongest map that we've seen from them. No možná to přišlo, že hrajou druhou ruku, protože on jeden hraje jakoby jednu ruku. Did beat Twisted Minds on it last time that they played. It was 6-13, so it's potentially a throwback. Kellogg se hraje levou ruku. I hope we get that. Jebe ti to, jak dlouho se dali, aby se našli? I wish we had a camera right now because your jaw literally dropped to the floor. Počkej, to hádám, nehrajou. Počkej, to je blbost, ne. Počkej, to fakt 3 lidi hrajou left hand. To 3 lidi hrajou fakt left hand. Fela. Fela. Jak to je crazy. Tak to je šílený, actually. Jaký check TWS? Takzvaný Jose čtvrtníček. Řekl správně? They've got this Viper, they've got this Cypher, they've got these double anchors that realistically they should be able to bunker a lot of the areas of the map, hard fight for them without necessarily needing to be too proactive and just let Mandatory try and contact them. Mandatory don't really have that much sort of initiation util until it sets up their fights to be able to take the space confidently. So Twisted Minds can rely on a lot of their setups and a bit of confidence in that. Yeah, I'm really looking forward to see how the stage is going to be playing out for Mandatory on the side of Sunset, and thankfully we do not have to wait any longer because the map is ready with our lovely casters, Haza and Cairo. Thank you guys. Thoroughly looking forward to getting into our second group opener where we see the princes who never became the kings of France. However, it's consistency na hotelu v noci, když jsem zrovna přiletěl a říkám, jo, Andře, hello, and for Twisted Minds, it's a team that's come from a region that's rising. MENA had a top 4 finish in Ascension last year. Can MENA go forward and give us another top 4 finish here? Twisted Minds have surprised a lot with the challenges. Enzo is infamous VCL player using nearly Odin. 41% zbraní, co použil Enzo, je Odin 41%. Let it Sima, kámoško, to je v pohodě. Jakože tam. The Enzodin, as it was coined by us years ago. To je v pohodě statistika. Actually, bych to taky tak tě napsaný. French side starting out on the attack and beginning their default with some deep A control. Jesse Omen. A Sand se jmenuje jenom Sand, by the way. Not able to finish his dinner. In-game. Patrik už je možná už jel. No nic, chat, komu fandíte? TWS nebo MDR?
Yeah, Twisted Mind's heavy focus on the mid control in this pistol round so far. Zajímavý rozdíl kompu, že? Sage Chamber, but now regrouping into a B hit, you can see Zemo already has a high priority with takových změn v tom kompu. Jediný, co je stejný, je Omen Neon. Jak mají 3 agenty jinak. Conway already being used up and Zemo hasn't got much from it. That trap yet to be broken as highlighted. Kámo, strašně zdechko tady u mě Zemo. Unfortunately has his teammates to support. Getting that front part of the site taken already without much contact. Oh, Figo a bola. Fight themselves mandatory. They'll get one back in their favor. Going to fight on one more. They'll get the advantage in the back of site. Now just one player looking to stand tall. It was Ej, se líbí, jak sám se jmenuje jenom sand prostě. Kámo, prostě písek 1v4. Yeah, mandatory moving through the map as a unit. Písek, Jose, východ, zima a nemocný Ray. Kámo, ty si jak je vnutí. A to je taky zrovna, kámo, na takové velké eventy nemocnej. Dynasty. Že tady kdo prohraje? Já chtěl jsem říct, že bude hrát proti EP, ale to už to je blbost. Joblem hrajou proti EP. Zítra. První zápas zítra, čet. To je jakoby, když se prohraje zítra ten první zápas, to je jakoby, se tady budu dívat na... No. Chápeš. This position was left unchecked in the previous round by the MENA team, so it makes sense for them to set priorities here. Exit's the first point of contact, but it's just a question of whether mandatory zajímavá strata, zajímavá trapa. Prima tebe potichu říká tak asi. Beginning that, Exit the first to give away his possession, but two more stand in the corner, a deep clear and Takas deals with it comfortably, continuing on, but that shot ukázal mu, kde je ten východ. Couple actually in favor of Twisted Minds here. Nemocný Ray na sajtu. Quite a bit of damage on the mandatory side. It's just a K in the end. Jo, můžu si prý vypadat, no to se neboj. Byli se mám někam zajít. Nemocný Ray za jednoho. Taká jedinečnou fotka. V editu. Kámoško, to jakoby, jestli se někam prosáknou moje fotky, co mi dělali, protože mi dělali stejné fotky jako hráčům. Úplně jsou dobrý, jenom prostě pozičku jsem tam jakoby trochu zestifajnutý, ale tak se God bless EP. Vamos! Oni prostě ušel, no. At his best, beating BBL Pacific, of course, a group of death pitched against them. The Great Escape, the only reason that we find them here in Ascension right now. Yeah, that group, Enterprise and BBL Pacific, both stage winners of the first two challenges. Oj, písek. The mandatory take no early wins here. Patrik už je zpět. Jenom naskokal, ale určitě. Remaining intact, as do the bodies. Three of them stations on this left-hand side. Kellogg's, who we were just talking so much about, is hoping he's going to catch one of them in transition. Fingers crossed, the headhunter, you know, can deal a lot of damage, but Jesse looks to stand tall, holding on towards this main point, using his one weight as advantage, but no more smokes means he has to drop off, especially as utility getting sent his way. Kellogg's didn't get spotted, he was crouched in the corner. On se vrátil. Máš slucháka? Ty tam zapovídal, že trošku kurva ale zima mi je. Já myslím, že v tu čas pojedeš. Já myslím, že v ten čas pojedeš. Já jsem zim asi zapovídal. Aha. Ty nevíš, kde jedeš. Napsal mi, že za 10 minut třeba tady bude, tak nějak já nevím jak to. Okej. Nevidím nic. Já to taky. To jsou chlapi. Čus chlapi. Pozor na bedže. One back. Still Zemo alive on the side. The paranoia is perfect, but he gets nothing from it. Is there time for this plant? If Kellogg's can stave off the pozor. Jose první kolo. It'll go in regardless. Jose je aktiv?
Prohrál sejčku? Já nevím, co mají celý kom, kámo. Počkej, vteřinku. Že tady je exkurze. Exit able to deal with the players there. I mean, right now, I don't want to be picking at like players taking their gunfights or whatever, but it feels like to me so far mandatory. Když fandíš Čecháčkovi? I mean, the big one being Kelox there through mid. I mean, you also saw Mike have the opportunity to as well. I think this is obviously mandatory. Just having a lot of problems with the debut in Ascension, pressure and whatnot. It can happen. Tak. Absolutely. To je už se to připravuje na zítřejší fandění chat. To blázni. Ale jako komp uvařený, kámo. No já nechápu ten komp moc. Odin na sečce? Jako ultinka top, ale. Je to dobrá zbraní. Kámo. Zima! On námi možná viděl, ne? Se otočen tak? Málo zima. Nějaký zima teď. Já jsem udělal 3krát ten vtípeček z toho jedin. A ještě, že týpek měl rozhovor, takže tam byl prostě dveře, že ten exit, takže to je kámo. To je rozhovor u exitu s exitem. Hezký východ. A nemocný rej za ně hraje, koukej si Krej, kámo. Oni hrajou 3 lidi left hand BTV. Já jsem si jenom ten Enzo, že jo? Jak to poznáš? No záběry byly do toho, že jo? Do rumky. V levé ruce mají myš, kámo, 3. Jakože z jednoho týmu? Jo, Kelox, Enzo a ještě jeden. Jo, já to nechápu, kámo. To jak můžeš takhle hrát s levou jako? Jodin! Zátak! Oni ta louba je na to, že co je jako. A co je? Jde se hodit? Zima, počkej. Bude rozhovor, že s ním jenom když vyhraje, kámo. Chci být empatických hráčům. Kdybych prohrál, kámo, jenom mě někam pozval na rozhovor, tak ti říkám, že ho vyhlásím neskutečně, ale Robloxu samozřejmě. A nechceš mluvit s někým, kámo, když prohraješ, ti říkám. Twisted Minds as well are a team coming from a region, MENA, which has such an affiliation towards playing Neon and on this map in general. We saw it with TU last year as well. A team which Sam was a part of that went top 4, which would be an Ascension game. This year, of course, od Bety, a to už v Betě mu bylo 25. He was also another one of those players that we saw in the EU Pro City, right? The Champs queue. EU Pro City zmíněno. A i Gentlemans byli zmíněni už. Jo, že je taká zhrál za Gentlemans. Getting active! Isolated on B. A swift opening from TWS and mandatory given daylight to get this plant in. I mean, that's exactly what we'll be looking for, right? Dělají nic, kámo, ty... Probably another one jako tohle looking to eko, try no. and get something towards that nightfall. Neříkal, že jejich logo vypadá jak ryba. Se podívej na to růžový uprostřed. Tak jak to kruasánek takový. And with how the stage plays as well, it's just slowing this up into a crawl for Enzo. Když on se nechá reveal, co máme? Trying to control the space command as much as possible, but nezajímá. the gunfire doesn't do all too much. Twisted Minds are still breathing here in the backside. Mandatory will want to try and keep this as clean as possible. Tak asi je z encyklopedie, ale první stránky. Kámo, přestaň. So with that, Mandatory extend their advantage. 3 prostě rounds on now chce nejvíc sneaknout tohle ty věci za nejvíc coverů, kámo. Ale nezapomínáš, že má digitální stopu. Ukaž? V 2020, Valorant, never won any split. Little bit of information on the organization. He has played MDR since they joined Valorant. 2022 už, jo. To bylo po Entropiku. Always playing second string to your Job Lives of the World, for example. The team that won the league 3 times and was the French representative last year, of course. But it's that consistency which has boded well for them. Je tady? Jako vedle nás? Ne, jakože mají prostě nejich owner, je ten streamer nějaký. Aha. Jak se jmenuje?
Či tak se jmenuje mandatory owner? Byli v Paříži na oficiál streamu. Byl tam Pařit? Byl Pařit, no, Paříži. The big thing for me in this round as well is the fact that the op is out for exit and playing through market. Kam agresivní ody, no ale vlastně. In their default. Jako tohle to actually ani já nejsem schopný dělat. Respektuju. Huge opportunity. Ty píčo. No nic, to je to východ. Hele, to je východ. Nikdy jsem ho nepodpořil, nikdy, podle mě. To hraje jiný to. Na těch tenmen jsem to. Dostal Valorant treatment Jose. České je zde minus chat. Můžu to vypnout. Kam to bylo dneska dvě rychlovky? To bylo dneska dvě rychlovky. To bylo dneska. A po druhý vystřel. Nezvykle, že mají neping. And I mean, at this point, Twisted Minds, do you think about saving? I mean, the operator was a big investment. Sand's got a rifle, and oh, that's the op gone. To je was looking for something on the way out. By my count, that's 0-3 for op shots on the round. So, not what you want to see at all. No takže prohrává 5-5, tak máme korunu na. A tak ještě dá svít teď ještě, kámo. Má exity, víš, šťastný, možná proto se směje. Počkej. Dej mu normálně nožíka. Jo. Adrian Zerator? Jo, Zerator. To jsem viděl, no. Sand is sharp, we know him to be. He flexes across multiple roles. On měl tu grupu, že jo? Tu typovací. Jo, byl to ten s růžovou hlavou, jak tam actually to vyhlašoval. To je crazy. Sand being one of them, you expect that. But just looking back at the replay here, yeah, I think buď je to Lighto nebo Rayakuza. Ne, že kdo je content creator pro MDR, ale jaký je content creator vlastní MDR. A už jsme zjistili. Co tady máme? 2021 Saudi Arabia. Exit has been with the team since 2003. But only finds itself here in Ascension for the first time, the same as mandatory. I mean, Twisted Minds, I guess MENA as a whole, like it's always been. On se tak pojmenoval, kámo. Ještě já už mám rename daný, kámo, by se dělali předelky the fact that for years it was always Falcons who were at the top, right? And they continued that dominance. And then last year we had the Ultimates who took the representation spot for MENA, and that top 4 finish was, I guess, I was surprised by it because in their opening game they got demolished by BDL Pacific. That was their first ever světlo tady, kámo, to je vždycky, když sem přijdu, jako se na to zvykneš, tak to je v pohodě, ale jak jsem přišel zvenku, kámo, kde už mám normálně prostě jako to, tak... Strašně vadí, že nevidím tady do těch dveří, že někdo přijde. Jo, kámo, taky jsem nechápal to, no, že to? Pebo, mi jaký zítra už tu vlajku, jak tam mají všichni teďko už. Co budeme mít? Tlačení? Yeah, there is talent there. I mean, Sand coming from Egypt, same as Alves was previously on a team. He did on KC this year. There is a pipeline, and we're now starting to see the fruits of it. But in this round, something has to change. 5 ults up for Twisted Minds, but still just the one round. Čau, ODEBÍREJ. Kámo, tak ty si tam stoupni jak talisman, kámo. Ne, ty jsem stoupni. Čau Martin, jak je tam Čech? Jesse, Čet je jediný Čech na eventu, ale zatím teda dostává Sleduj, chudá. Za defend dát 1-5 tu nechce. To jsou hranolky v sáčku, no. EP zítra bojím bílou vlajku, ty si jeblej, no. To je prostě Pavlo. Presence been shown on A main, just gaining the interest of Exit. And Jesse. Definitely raising the alarm here. Který týmy jsme dostali tím, že to rozšířili z 6 na 8? Doesn't land in the best of positions to really confirm. Fokus, vím, že jsem to no longer have access, and here comes the beast. This is the sick. Pohladil zeď, co? Mě pohladil tou ultinu zeď. Fokus A. Cypher Grab. Tu ty byli v těch top 6? Asi jo, kámo. Jo, ty Twisted byli v top 6, nevím, jestli mandatory. Glisek. A Muffin Crozer? No, Muffina, kdo má Muffina? Podobnýho má, Jesse. Má jaký dalšího Muffina. All the players on the Twisted Minds side in Boba as well. No backside control. Have the possibility to take it if they want, and they go 1 for 1. Hypovi bude 30 únoru, by the way. Na decima. A východ a písek. Tam bude rozhovor fakt s Čecháčkem. Mandatory solely pathing.
Chamber, Sage je hodně zajímavý, jakoby computer. No, prostě koukáčka a nechce rešovat možná, víš? Ale ten má Sageka nice, jako no. Oni hrajou? Co? On hraje ty long range už? To je podle mě, no. Má Sageka, že to měl patch, takže... And when they have that advantage, they are able to convert it. I like the exit is always trying to go for this operator. It's a big piece in the setup of the defense. The fact that they can use it to hold down a lane and gain information from that, and also X has the ability to opt for the overdrive, the neon ultimate, if needed as well to get up close and personal. Mandatory once again. Start with mid. 4 bodies here. Takas is the gap close and. Mandatory so far have relied fairly heavily on him finding opening picks. That and Kellogg's, of course, who's still roaming mid. Si myslí, že ty, kámo, na Twitter budu followce. To nejsem. Už si jiný? Dobrá hra! Jako to to bylo vlastně. Honza Obsálek, čup, on 2 na to s kapou. To je tak trapná hra, kámo. Ne, to je fakt trapa, já taky nervě to bych dělal proti mně. Ale to bude nerfnutý, actually, dost. Ne, nebude vlastně. Nebude ani trochu, jako. Má moc takhle skáká jednou za kolo. No, to se nedobí, no, ale to vlastně... Že to budou udělat furt, uděláš jednou a dokonce to vlastně uděláš znovu. Době, ne, podle mě prostě jako... Tak čum, tam jde jenom o to, že tady to můžeš udělat a pak jak to nepotřebuješ až 2 killy, no. Hra roku. Byla to hra roku, Esports hra roku 24, ne? Na město Job Life tam bolí rád. To je pravda, no, že vlastně nejsou moc rádi. Trapá na fakt, no. Asa tady potřeba. Myslím, že jsem takovou jakoby dura information, by the way, Lerisi má. To znamená? Že loni byl stejný případ s nějakou orgou a ty hráči měli šanci ale si najít novou orgu. No a našli si orgu, myslím. No, prostě nějak to fixli. Ale to se stalo to samý, ale nemohli si najít orgu a byli instantně přidáni džuble. Lericima, kámo. Jakože to, jestli máte špatný den, tak si představte těch 5 hráčů v tom přihráte. Mají ze dne na den, jakoby, konec. Semhle zase jako nějaký trauty asi určitě dostanou, ale nebude to nic jiného. Trautovali jednoho hráče zrát a nebyl jsem moc rád. Taký kokon. Takže tak to nechám. But the problem is how do you go and reclear the rest of the map? They're gonna have to spend a lot of time making sure jo, Pablo, ty si ten ping div, že jo? To neonkaný tam, kde je, to je nejhorší na tom. Když zabiješ neonku ve sledu, tak prostě si všimni, kde zídal tu hlavu, prostě tam, kde není. Co dělá Mike Vazovský? To bude to? Milan Sirna tady prostě. Je zajímavý, jo takhle chápu. Milan Procházka, vole. No, neviděl nožičku tam, ale. On spadnul, ale. Jose má dobrý gameplay, by the way, každý kolo stejný. Každý kolo tam neokám vyslají městě. Jo, už po něho psáno. Shorty, jasně. Východ. To je nic moc jako. A nemají smoky, actually to má větší velu, než to vypadalo. Poppins! Koutakas actually tahá jak svině. Tyba těma hnusama. To je bizle, no. A jí střídy dokonce. Počkej. Je mu zima. A jedno HP má kamo takas. Hezky čekal. Nemocný rej, kamo. Nemocný rej má shock darty, jakoby na antiplen, oni si nekolujou. Kdyby dal shock darty, vyhrál kolo. Na odraz nejvíc easy odraz, jakoby tam. Bych hodil já, no. Na full charge. Komunikace je klíč k úspěchu, se říká Jiřina. Ale oni mluví tam jakoby to. Španělsky. Myslím, že Adam neumí arabsky zatím. Umí, kamo. To učil dobře ve škole. A tohle je ještě ruskou, to mají takový myšmaš, kámo.
Na straně jak svině, on to nechápe, ten jeden naprovedil s tou beku koži. 45 kills between the two of them. It's that kind of impact that you want to see, and you can see them both at the top of the scoreboard here already. EMEA Ascension je známá lidská nedodržování pravidel vlastnictví týmu. Co znamená vůbec? Tak já nevím, takže třeba tak oni jako skemli půlku scény, to nevím, jestli ani víš, ale ty rádi tak skemovali každýho, kámo, tam 10 lidí na Twitteru, prostě každý jako EU týpek, co za ně hrál, koučové hlavně, tak dostali prachy nikdy. Takže tak jako zpětně udělali, kámo, asi investigations nějaký a to, zpětně udělali jakoby opatření, aby hozili je. A schytali ty hráči a ne ta orga. No, ta orga trochu, ale nevím, chytají hráči, co s tím nemají co ročnění. To je dobrý. Tam byl zničen. split, two anchors towards the back side, both with sheriffs in hand, both rifles having to rotate in, but they are pretty sharp. Still the spike tapped and still mandatory looking to try and force himself a little bit, but it's hit from main. Gets the next kill. Sikri only one back in the conversation, but two rifles still alive. Ještě nebyl aktivován do toho hru. It's a 3-on-3 though, and still backside control. Zemo profiting. Yeah, that's a big kill to get the next one in the conversation. It's up to Enzo and Kelox. Kvůli tomu, že hrajete pod egyptským governmentem jako Falcons. Počkej, Enzo. Ty kokos. Jose to bere na sebe. Ale už taky Jiřina se rozloučím pomalu. Ano. Já už budu tady business. Takže děkujeme, jestli navštívil tento stream. Určitě a vidíme se možná zítra snad, když to bude technická pauza. Na pokec na ty, no. No to uvidím, kamo. Já se kouknu. Nevím, kdo hraje po nich ani. Se kouknu, jak dlouho by trvala cesta, kolik bude stav. Yes, sir. Uvidíme. Takže papa chat zatím. Pozdravte mýho chat, zamávejte. Dobrou noc, guys. Maybe even a ninth with the money that they have. That could be enough. Zítra mi nesmí nedojít chat, protože hrajeme první zápas a má ještě to ochusky. Takže bude tady Legacy a fandit. Twisted Minds have 3 bodies there last time. It's the same scenario, but this time Sikri is further back and looking to use utility instead. Díky za nic. Yeah, has the ult up now that I was referencing in the previous. So perhaps just looking for a solid line to to prostě jakoby domácí vibe, že vej. Exit has the first point of contact, of course, but from elbow. 3-7. Potom je čeká atak do Sage Chamber. No, nevím, co si o tom myslet. Já ten Takas hraje tak dobře, jakoby tak hnusně, ale zároveň jakoby tak dobře tu neonku. Ten neon movement tak abuzuje. Čau zvedáku, čemu to tak hopsá furt? Tak každý CSK by normálně to ztratil. Tak to je crazy kill tohle. Jako Takas si s nima dělá co chce. A úplně už jednou jako Mekl Ascension, to je docela cool. Že tady fightí znova o další slot, že už jeden slot vyhrál v historii. On furt prostě běhá, furt žije. I don't know, Ice. Jose za 3. Český ručičky. 30letý Clutcher, by the way. Má reveal za 3, no. Halus! Jsem měl splnutý tady ještě. Nemocný Ray. Rankry dneska? Nevychází do časově, kamo. Some of this movement from Takas is audacious. Just clips behind the wall. Zemo will be frustrated. Leda. Mě vůbec nenapadlo, že taková possibilita, že bych dal watch party, kamo, z toho Emate Officeu a pak mohl rovnou na rankery. Ale mě nenapadlo. Ale to jakoby... Zítra chápu, že hraju EP, takže... Zítra je den D, takzvaně. Jeden z prvních dnů D. No. Znovu zrození chlapáci. Jenom koukali, ne? Relaxuj. Příklad z praxe. Tým rád byl vyloučen kvůli údaj měli propojení s jinou organizací. S jakou? S jakou to masík? Nechápu.
MENA is tough not to crack, a completely different problem, I think, in its entirety, but trusting on reliable players that have that domestic experience, like Sikray, many a team he's been on since 2022, 3 years that he's spent in the region, outside of his own, of course, and that's also the case with Jesse, an import, a player that we've seen tossed around from roster to roster, plus Jesse, minus Jesse, but it feels like he's found a project that works for him, and the coaching staff have their man, so very impactful in the last few. Keď si zobereš, zajtra mohli AP hrát proti rád, ale hrajou proti Joblevcům tak dvakrát lepší. Já nevím, jak hrajou ty rád, kámo, to nevíš, že jo, jsou prostě... Ty arabský týmy nevíš, jak hrajou. Ale jako Joblev, nevím, kámo. Všechno jsou narychlo složený, no. Nevím, kámo. Co si o tom myslet? Nic. I mean, look, Enzo's not far off the res either here, and main control is where you'd usually go for the ult orb. Twisted Minds have cranked things up to 10 though. Takas ready to challenge. To se moc neví. A jak se ví, že mají jinou orgu a neví se, jakou orgu jste za bull. Jose fightí hodně. Agresivní Jose. A Enzo ho vyslal z bot. Oh, and it's Takas that's brought back from the dead though, in the land of the living. Mandatory in a 4-on-4, which could quickly swing in their advantage. Halo, ale nezapomněl na Máně Kellox. Oh, and you thought that Kellox was going to be able to come Nemocný back. Sorry, Takas able to come back and haunt Twisted Minds, but that is not the key. You fall, and as you said, it's a competitive half. Yeah, a noble effort from Twisted Minds to recover the last 3 there. Their first round 1 on elimination after all those retakes. Is it going to be enough? We'll see in the second half. Si dal fotečky nový? Četlehy oznamuje, že na Enterprise IG jsou nové fotečky. Halo? What's up? Krásný dobrý večer. Jak to, že Četlehy slyšet víc? Se stejnýma sluchátkama a setupem než mini? Mám zvučnější hlas. Krásný dobrý večer. Zní to tak jenom pro mě, no to tak zní i to. Máme tam krásnou společnou fotku, Vašku, podívej. Hned první jsem jí dal. Tam vypadám kama jak tweety z toho animáku. Ještě že ne jak tweety, co? OK, come on, you're gonna do him dirty like that. Sorry. Popisek, co určitě psal Lehy. Kámo, tak jasný. Včerejší zápas nám nevyšel, ale to ještě neznamená nic. Teď mental research 3 zápasů proti Joblev Esports. Držte palce. Short and výstižný. Vidíte to chat? Jak řekl chlap. A proč ne pod tím postem je tady tohle? To je tvůj algoritmus, vole, to já nevím, co ty tam máš, kámo, to je strašný. To je Zamandia zdropl, tady to. Tak bro si může dělat už co chce, Welcome prostě, back to VCT Ascension EMEA, where we're about to dive into the second half of Sunset, the map of Mandatory's choosing. But Twisted Minds have kept this one interesting, not letting the game get away from them. Just 2 rounds the gap, and with 1 pistol round already under their belt, could they be looking for another generational photos? I mean, especially with how that half started. To bylo tak, že co zbylo. Admirable that Twisted Minds were able to come back into it. You know, sometimes you get a little couple jitters getting into the first map of a tournament. It's interesting considering Twisted Minds have played more games on land this year than Mandatory, of course. The MENA dám storíčko chat, reshares, yeah, sorry. Reshares. Just the 1 best of 1 in Paris. Go fandíš, Lane. Now behind them, Twisted Minds taking the B control. Fandím dobrýmu Valorantu. Kellox deep in tiles, Hashtag free tweezy. Will find first blood. Viděl jsem. Once again, coming up and able to TP out. No tradability whatsoever for a nám se objevila zpráva od Bose potom někdy, kdy to bylo včera nebo předvčerem, že kdo je ten Jesse? Kdo je Jesse? Tam viděl tu českou vlajku, prostě na tom Valoria. Chalani to, kdo je ten Jesse? Všech toho známe, to je stálice česká. Jenom se nebaví moc tam. Má prostě takzvaně zahraniční ambice prostě, takže to tady jakoby neplejtvá časem. To už odbety, jako hraje prostě s Arabama. Trademark up on short, it's Kellox again in the danger zone. Na Evropu je krátkej prostě.
Exit not looking, caught in the side of the head, and he'll have the info from his own utility now to play off. The slow spreads itself out. Jako to, jak vypadal divně ten komp před Sage Chamber, tak jak šli Making It Work a Reveal jak vypadal mega dobře od Hypa. To byl strašně dobrý Reveal, tak šli WTF. A podívej se na nůž. Jak v CSku, kámo. Hotovo. Lepší jak CS. Ne, jakože v CSku prostě dáš frak a musíš zatočit si s nožem, jinak nějak se nepočítá a nasprovat na zem. Na tom je cooldown, takže to nemůžeš dělat furt. By across the map control that he pushed into, and then on top of that, like we were seeing it before, he can be the decider in terms of Kámo, ale jakože na naší watch party od 3x tolik lidí. Three players in the server on the mandatory side, all of them. Tohle je prostě s kámošem a pokec. Experience VCT. A zároveň mi to jako to chci nakoukat, že to jaký je level vlastně nejlepších hráčů tier 2. Tohle je crazy, by the way. To ho zabil. Tohle týpek abizuje full ty spam zbraně. Gratuluju, musím mít fakt šťastný život. Ten týpek hrál za Fnatic. Non-purchase is a non-starter. Yes, to be expected, and that's both pistol rounds won by mandatory now, and they can kick on from that, especially if they can keep everything, all the purchases. It looks like that's to be the case. Okay, Lock s mečem vypíče s Chamberem. Všichni Chamber Merchants to mají jako to slaví. Dobře, máš tu mikinu danou? Jo, takovej prostě to, no. Taková šála prostě. Já nevím, jak tady můžeš být v triku, kámo, tady normálně je minus 15. Ale už jsme to řešili s tou typkou a ona, že, ale vy tam nemáte žádný AC prostě, jakoby, v té rumce. Z té arény, že jo? Že tady máme táhnout báze. Jestli ještě bude EP. Jakože in general. No nic. Ten všechny otázky na EP chat, tady máte profesionálního zaměstnance EP. Já jsem jenom zaměstnanec, kámo. U lopaty takzvaně. Content manager. Adame, musíš sledovat naše socky přece, abys věděl. Budeme hrát ještě zítra, pokud tady to teda byla tvoje otázka. Hrajeme zítra, of course. Postava Jabloň, jakože jsem tlustej? To je Paťas? To je Paťa God? No, kdo je troll name? Víš jak Paťas? I mean, that's the thing, they have been doing it, right, mandatory? And there you go. Enzo gets the wall up in A main, and it fortifies, so... No. Either Twisted Minds respect this, Sage wall. Wait for it to decay, which is going to take a while, or they break it. And mandatory get a heads up. Zima. Kámo, co to bylo za facky. Ale to ten týpek strašně pořád abizuje ten honk. To se jako koukej. To se koukej, jak se hraje Valorant 25. Koukej, co dělá. Dobrý, ne? Jak líp, no. Dostává backly za všechno, co jsem kdy udělal. Já to vidím, kámo. Pamatuju živě, jako by to bylo to zase včera. Tak správnej streamer, ne? No, jsem by věděl, že to četl. Manažer se mě tagnul na fotce z Hangoutu jako monster. Tak to přečti ještě. Stane se, kámo. Ale neříkej, že nejsou si podobný. Jsou oba blondětý, no. No, jsou oba blondětý, kámo, to stačí. Jo, já nevím, proč jsou ty zniky změny. To je Paťa God CP, co tady píše postava Jabloň. And for Twisted Minds, it's another round on the board. BO5, až se bude hrát o postup, pátá mapa. I'm going in, kámo. Massively boost their chances with the gap down to just 3. Kalok should be looking to die here, holding onto the Bulldog. He will upgrade that in the buy phase for the next. Oni tady stojí, že jo, teda sedí tady. Vedle nás je tady sedí jako ty lidi. Koukej na tu telku. Kinda cool. I mean, just to have that in your back pocket for the next round. I mean, I guess it's semantics, right? It's F-bots and BBs. Yeah, it would have been, right? But buys the operator here. Skoro se bude poslední zápas do tier 1, to ještě se neví, že jo, jakoby jak ten brechy bude vypadat, záleží, jak budou hrát teďko ty Ulf a BBL. Myslím, že budou hrát proti sobě, ne? And it's Enzo's sight under threat yet again. This time, just gonna
Kdo tam je v tom upru? Jo, Dynasty versus... Ty, co porazili Joblaj. Ne, mám takový okno úplný. To je jedno, tady máš Jordan gameplay. Mě z toho zle, jenom to vidím, kámo. Já se ve finále kdo do Berlína? A to je co? Nouty. Právě. To je Nouty. To je jako by se nepíše jen tak. Když se to napíše, tak se to plní. Ulf proti Dynasty, jo, dík. Já si dám tady sušenku do pusy. To je kámo taky jednají s ním. Bacha, branding možná trochu, protože tady chápeš. Kolik mi za to zaplatí tady? Tam je to sušenka z sušenkárna.cz. Shoutout Spike. On mě Spike koukal, chat. A Mazman nemůže koukat, ono potřebuješ ty práva, abys mohl koukat. A byl jsem, že na streamu říkal. Že by se podíval na AP, jak hrajou. Kolik zítra je P? 5, přesně v 5. Jsou první zápas, takže to není jako, že možná v 8, ale to je jistý, že to bude v 5. Oh shit, ceruj to. Valorant gameplay. Myslím si, že jsi jakoby FPS hráč, ale jsi novej do Valorantu a říkáš si, kámo, umím si jet a budu dobrý v tom Valorantu. Ale tohle teď nedělají na entry levelu, vole, Valorantu, že jo, samozřejmě. Kámo, dělají to na Silveru. Kámo. No. A já jsem nikdy nebyl na Silveru, já nevím, kámo, ale já když jsem hrál Valo, tak jsem byl Insta, Plat, Gold a pak za pár zápasů Ascendant a pak jsem to přestal hrát. To bylo ještě na začátku. Mohl tam sedět. Kámo, ne, to bylo ještě na začátku, kdy ty týpci neuměli tady ty věci, chápeš, dělat prostě line-upy pitchoving, to tam nebylo prostě. Takže tam stačilo prostě reálně fakt jenom běhat prostě. Hlavně přidávali postavičky, které jsou to. Seeing who it is exactly they're going to be facing up against in a couple of days' time. VCF proti tebe jsem mandatory, jasně. Jak může začínat škola 17:45? Vejška nějaká, ne? Já když jsem chodil na vejšku, jsem stejný. Jsem taky nechodil, no, já jsem nechodil na vejšku, takže nevím, jaký to je. Ale když jsem měl takhle pozdní školu na základce, tak jsme vždycky tam přespávali a koukali jsme na nějaké pohádky. Třeba myslí to, kámo? Přespávačka ve škole, kámo. Přespávačka ve škole. Imagine, kámo, přespávačka ve škole z Watch Party prostě na Valorantu. Tělocvičně. Tělocvičně, kámo, ve spacáku. No a... Čau, Roxan. Tohle je Mafinovo klíčový kolo, čili tak 7-9, ultiny, ekonomika. Se nějak bojí najednou takhle, že tam ho psal a jako nic. To vyhrál to kolo, ne? Čes Western Minds 4v3. Nemají nic na retake skoro. To fate blbůstky. Tam je vidět zbraň, by the way, když... OK, on si dívá do rohu, jak jsme chytrý. Jo, kontakt píky nenasypali. Wallbang? Špatný. Špatný wallbang, nehraje ranky, kdyby ranky, tak to wallbang není nebo to. Já mám taky školu od 5 do 8 večer. Jak to funguje jako? Nevím, kámo. Such a well played round from Sikray as well, being game leader of this team. Not a role which he'd been all too familiar with over the years in MENA, but in this project now, looking so good. He's trading it down and winning his gunfights as well. Milaní, kámo.
Milani. Hra Bibiel nebo Fokus? Bibiel Pacific, kámo, Stompek svině. Čemu oni hrajou 3 left hand? To je crazy, ne? To je crazy, kámo. V jednom týmu je se jdou 3 lidi, co hrajou left hand. To nehraje skoro nikdo. Třeba jich je 5, ne? No, na celý Valorant. Jo, ani se šli 3. Bylo mě normálně přeučil ten endzone, protože si pamatuju, že hrál jenom on. To už bych hrál radši na kontroleru, ty kokos než v levý ruce. Já to nechal vůbec. Nebo se říká vysoká prostě. Vážku. No? A Jakube. Jakube, jedinej, komu můžu věřit? Jsem já, kámo. Getting on a line early and getting up in your face, being aggressive. We've seen it since. Co tam mají MVP, tam mají nějakou predikci? No to nechápu. Ale my tabuli. A proč máme tam tabuli. to logo, kámo? Ten měli včera. Oni mají logo podle něho od Riotu přímo. Tu grafiku, když se všimneš, tam je prostě vždycky logo. To je vidět, jak si nás vážejí tady. Halus, kámo. Máme tam ale dres už pověšený. Nice. Nechci něco, kámo. Jakýho Vejmana tam dej? Koho? Plešáka, Vejmana. Mám tady koupit všechny plešáky a dát je to, co? Čest. Ne každý stojí vůbec tak, můžeš dovolit, kámo. Já si to určitě. Když jsem tlustej, to je vidět. Já si to můžu dovolit všechno. Nevím přestat, že mám v pravé ruce myš, však to je ta správná ruka na myš. Já jako neumíš představit. Znači ještě halus, kámo, že v tom Valo nejde změnit view model. Ne, ale ne tlačítkem, musíš v nastavení jakoby dále. Jakože jde? Ne, očky, view budeme mít jako stranu, nebo myslíš jako, že dáš uší, jakoby ne, myslím, že prostě tu zbraň třeba vezmeš a dáš ji doprostřed. Jo, to nejde, no. To nejsi rado, kámo. Kámo, Nikoj to hrál chvíli. Hele, ale jak se každý nauka, ne? Ti říkám, bys to tak ztratil, bys to hrál jednou hru proti tomu. Čemu na to? Od kdy je prostě Sunset tak mapa? Možná ty doby, co neonká je v metě. To musíš ale vypít normálně 5 kafí, kámo, předtím, než jdeš hrát. Jo, je to nemocná postava, kámo. Levý mám myš. Zatím. Nic, kámo, to je prostě hotovo. Dělají se bez myšky, co jsou jakoby pro left hand lidi. To jsou, no. Že jsou vykouslí jakoby pro tu levou ruku. Když jsou pro praváky, tak musí i pro leváky, že od myšky. Nejvíc se prodávají samozřejmě ty univerzální safe. Shapey, ale... Už co to bylo, kámo? Usol, Mike Vazovský. Mike Vazovský, kámo. Na neonku platí jen kupačka na Solar OS. Dobrá analýza. Zik right here and some shots as well to make it flawless. 4 in a row, it's a quick save and... Nemocnej Ray. Všichni hrajou vyrovnaně od zatočených myslí. They do have Takas's ult here though. Někomu fandíš ty teda? Já jsem vlastenec. Takže ten jeden Čech tě přesvědčí prostě. Jo. Neborec. Hraje od bety. Hayden in the middle of mid. I mean, he's done this 2 rounds in a row now just to get the door closed. Mandatory nevidím nějaký klíčový tým, víš? Mike. Co jsem rád? Mike. Vazovský. Exit will find one back, but that's all. Protože on nový brýle, tak nepřijde. Benzo takes it. Benzo. Clean off of Exit. Ty jsi slepej s brýlema? Já mám nový brýle, kámo, a mám problém to prostě, jak už si tady s těma světlama, kámo, a tak. Já vidím úplně pohodě, kámo. Kámo, ty jsi mě neviděl, když jsem přišel do dveří. Tak protože to jsou dveře, ale to vidím. Protože to jsou dveře. W vlastenec, jo. To berou na Česko, na Evropu, kámo, nevím. Super light Ben, a tu mám teďka taky, a nejradši bych jí nasekal do salátu bramboru jeblou. Musíš si koupit Super light 2 komplet. Kámo, ale to si koupím, co ty mi poradíš, tak si to nemáš za týden zase, kámo, já už si podle tebe nebudu nic kupovat prostě. Kámo, tyhle skatey, kámo, tak ty používají všichni, kámo, to si musíš koupit, to je meta, to mi Mini poradil. MDR je používají. Kámo. To byly korpady, ale ne, to actually používám. No. Mezi tím vyměníš 3 myšky, ale. To jo, no, že se rozbil software. Čau Eliáš. Fake the Kakas had gone mid, get Twisted Minds interested when that smoke goes. Dobrý přízvuk. All the cannons fire. Nic? Přízvuk? Ten týpek, to Scott? Jo, já jsem to nedělal, já jsem to vyčetl něco. Aha.
And it is mandatory to pick it up as well. Čau, Goty. V Německu už dobrý. Yeah. Bylo to špatný. První den, jo, kámo. Takže první. Jo, 16-17 bylo divný. Divný? Jo, to byl ten Paper play, by the way. Seš volnuli nahoru. Moje tělo odmítalo, jakoby to, že není doma, chápeš? Jak moc cestuješ? Docela hodně, jsi byl tyko to v tom, že jo, v tom Asii nedávno. Kam jsem byl v březnu třeba, ale no, to je byl jsem v Polsku 2 týdny zpátky. Ale no. Tak já mám teď takovou situaci, že nepotřebuji být doma úplně, chápeš? Continuing on this endeavor. Chápu. Kellogg's still hanging around. No. Já jsem byl tuto rok hodně doma, takže moje tělo bylo, že kde to jsem. A už dobrý chat, už jsem prostě to nějak tom. Už se tady cítím dobře. Jo, jaký vysoký lehy? Prostě normální otázka. Se ptáš, no, tak mě se taky ptá, jak jsem vysoký. Jo, tak se napiš do Bia na Instagramu. Nechce se o tom bavit, podle mě. A tak jak jsi vysoký? Já? No, 190. Fakt? Jsem chtěl říct, že jsme jako podobně vysoký. Co můžeme stoupnout? To bude na židli, ale. To tady včera oči stáli vedle sebe, víš? Já. Proto. Kouč tam mlátí prostě. And then Twisted Minds, I don't know, I feel as if they didn't have any further ideas of what to do on that B side. I think that's how you can discern between. Jsem levák a pro leváky se dělají minimálně, vždycky má většinou symetrickou a poslední týždňka nejsou palce, ale o malíčku. Tak to je, no jako. Nechá ty poslední někomu nepoužívám, ale na co by se používal, no. Já mám tam jedno tlačítka na bindovej na granát, ale jinak. Já to mám na Inspect. Když si prohlížím zmráň prostě, no. Je taky vlastně useless. Takže to něco v pohodě ještě, no, obruba. Tam mají malůvky, kámo, něco namaluj. To byla první otázka typku, že když nám řekli, můžete si upravit tu místnost, jak chcete, týpek. A můžete udělat graffiti. No, to udělej, no. Jaký týpek, jako hráč znáš? No, samozřejmě. Nejmenovaný hráč. Je jaká tabulka, kdy jde EP? Je, ale jednodušší bude, když se podíváš na Enterprise Instagram, kde to není, ale. Tě lehy bude informovat. Napiš na Instagram, to řekl. Zítra v 5. Ano, 17:00 českého času. Je to fake comeback, že? Čet tohle. Musou na Odinu, na Vipu. Finitos. Damn. He's gonna get out. I mean, I se thought necháš the plan follow for a Mandatory zvoneček. would have been to go on a quick flank, but that's not the case. Instead, it's all 5 players to retake. A třeba tohle Sanda jsem čekal víc, že to je prostě jakoby OG má stalo nehráli za ty rády, že kdysi. Přišlo mi, že jakoby neodhalený talent, ale jako nic moc. Ale teďko dělají to ještě zajímavý, viď ty hrabáci čet. Oj. Tak kámo, chci sodničit nebo nechci sodničit. Bude tady zítra ještě něco začne? Já taky kámo, zítra bych chtěl zapnout jak třeba 16:40 udělat tady rituál kámo. Full hit. Jsme tady meditovat 20 minut a chci vidět celý jakoby prý, chápeš, jakoby build-up, co budu dělat v tom hlavním streamu. Budou nástupy, rozhovory, analyst desk, veto a potom bude zle. Potom tady taky vydrží, že 2 kola. Ne, kámo, to bude strašný. Já dám tady prostě kyslíkovou bombu, jako to bude rozdejchávat. Wasn't able to convert from that position, and with the ultimate slain best there as well. The Hunter's Fury also, oh sorry, not the Hunter's Fury, the Nightfall coming out.
Twisted Minds are in a very strong position to try and end game this now. Já mám tady otázky. When you look at the money on the mandatory side. Well, we've seen this round before, but there's not two bodies at the other side of that smoke top mid. Potřebuji jenom, abys to rychle sjel. Mandatory lose this. Twisted Minds could find themselves up to 12. Pro nás. With at least one map pro hráče. On their opponent's pick, heading into Lotus, which they are yet to lose in the last year and a half. So, líkneš, kámo, to je rough position. Na zítra. In terms of the early engagements, though, Twisted Mind's a lot slower on their uptake in terms of mid control. Aha, už mi píše Roland. No player presence behind this. Práce volá. Práce volá. Zábava odchází. Lean towards whatever side, and it seems like all 5 players are being sent to reinforce A. A second prowler used to confirm nobody. We've just seen Sand use tlačí to jak svině, no, i na ty brejle. Je to těžká práce. Když si dají tato, tak... Testovačka? Ty vole, nevyprstil. Okay. 11 in my book. No, ale chápeš ty tvoje matematické výpočty, kámo, ani včera vůbec nematematikovali. Nevěděl jsem, jak to říkal. Počkej. Ty? Ty kokos. Tak tady nebudu, kámo, tady budou overtime 4. Možná bude rozhovor s Jessím, pokud vyhraje, jste, tak dáme rozhovor s Jessím, pokud ne, tak nebudu hotov. All of the rounds of regulation needed. Hezky jedeš. And it seems like this A site is just a problem for mandatory every single time. Tady má práci. Yeah, I thought when Enzo found this, quick reposition off the first kill. Maybe there was a chance, but nothing going. 24 rounds to be played at least, but it's the penultimate one here that chooses who has the advantage to close out our opener. Masnej. A tu ten týpek měl taky dobrý skor, na 14 třeba 15 na 7 podle mě měl. To má jakoby tragický skor tady jednou. Forced into another uncomfortable reaction. Twisted Minds have buckled under this kind of pressure before, but Zemo won't miss his opportunity. There is a res available for Enzo if they can get towards that X. But I don't think it's going to happen. It's up to Kelos, and it's up towards Taka. Jsem zjistil toho sandače, actually. It's caught in transition, but it's all about Kelos. The oldest back out, and from the hip fire, Enzo finding one with a hand cannon. Si Keloxe, jak porazil Sentinels. Več MVP no má jedal. Na brýzu. A čemu mu to bylo? Halus. Kámoško, oni to ještě prohrávají. Oni to ještě prohrávají. Kinda crazy, ne? I mean, this is so important to find, and it comes so close. And to what is vymýšlet otázky pro Joseho. Even though there is an ultimate in play and a rifle rescued, advantage Twisted Minds, the MENA representatives, can they go arguably find an upset here? Yeah, I mean, that's the thing. Well, Mandatory have been so consistent throughout the stages this year. On sám ho nemůže najít. Appearances in the first and third. We didn't see Twisted Minds play against interregional competition. Jako Kelox to je fakt pěkně, protože to je bude jakoby asi ale je ostrý. Zikray and Zemo responding to the opener. So much control deep into Mandatory territory. They have to find the next, or that might just be it. Jose. Well, at least able to get one back in the conversation. Čau Oliver, má rankeru, nevím, můžeš se podívat, Milan. Milan Roxan. Jako Hip má 5 životů, kámo. To je asi GG, normálně. Hip has 2 prowlers to try and make his way back through. First finds Trapwire. A remove of the cam, but Zikray is a late win condition from main. Mandatory so concerned with these player positions, it's taken a lot of time just to get back to the site. I mean, and to try and retake, you've only really got one haunt as well, so it's not looking good whatsoever. Jo, pomalej tam ulti, no, než zmizí to tělíčko z toho místa, pokud to klikáš. Jsem tě bezslyším řev. Ty asi neslyšíte, ale slyším řev normálně. Kámoško, jaký comeback. Taking the first in the series, the pick of Mandatory no less, and with them heading to hallowed home turf next.
Nikdo nechce na plácačku s Jessím, kámo, hajzlo. I mean, you look towards this best of 3 and the way it develops, everyone thinking that we were speaking to outside of this game that it would be a long affair, but it's a long way back for mandatory if they want to even see that third map of Ascent. But we'll find that out. Slyšíte? Tak to je nice. Jak jsme tu Klausu Bovu 11, jak jsme v té season hráli s hráčema. Matně si pamatuju, kámo, matně. To byly časy, kámo. To byly časy s někým i. Pick mandatory Lotus nyní. Jako zajímavý comeback, kámo. What the fuck. Jako takas no neexistující na druhé půlce, můžu podívat na ratingy, kámo. Takas to legit nenapojil na druhou mapu. To na druhou mapu, na druhou půlku. Na druhou mapu ještě možná to. Takas, kámoško. Za atak 15/10, 1.37 rating a za defend, Takas za defend 0.08 rating, 2.11. Ty blázne. Tak to je šílený, no. Kelox 1.4 rating, Secret 1.4 rating, Mike a Hit 0.71 rating. A Takas celkově rating 0.73. Nic moc, kámo. Já vám to vlastně můžu ukázat. Já mám tady na to tlačítko, ukáž? Pojďte na to, chat. Ale je to takový hnusný screen. No. Ale mám to tady pro vás. To je jasný. Bych to mohl dát hezčí trochu, viď nějak. A ty reklamy tam je tak serou. Už dobrý? Jak to mám nekonečně jak reklam prostě. Nevím jak jí dát pryč tu reklamu. Mám to. Tady máte staty chat. W stripper. Tak. Tady máte statistics. První zápas dnešní statistiky, ještě se můžeme podívat. Jsem tady nastavil kamo věcičky, viď? Loiza plus 13. Alorante my goat. Nevadí, kámo. Lovers Rock. Asi to jsme koukali. Loiza, kámoško. 1,5 rating. Come on. Getting active. A Samet má 20/17. Nejvíc ACS. Záporný rating. To znamená, že měl nejméně impact for fragy, jakoby. Nevadí, kámo, zkusil jsi. Zkusil jsi, kámo. Jako Samet, actually. Nic moc. Hudy by to zahrál podobně. You want me to say anything, or there's another round? I think pretty much the same. I think it's we just need to. A tu ty rozhovory s koučem jsou docela cool do té jejich linky. To what mandatory is bringing, and we're. Mě zajímá, co řekne mandatory coach. Nothing. What went wrong on defense side? I think we were too passive. To be honest, we had some raids and we adapted at the end of the side with putting a chamber A, but somehow we were like 4 ready to fight, and we didn't take the fight at the right time. So yeah, I guess first match, first official here, and we have to take the fight. Dobře.
Too passive, that seems to be the main takeaway here from the side of mandatory, and unfortunately with that they lose their own map pick, which was a little bit of a gamble. Welcome back everybody to VCT EMEA Ascension. We have Shin and Kadavra joining us. You guys are familiar with mandatory when it comes to your French brothers in the French league. When this team gets down in the dumps in terms of losing their own map pick, mentally, what do you think they're going to be in right now? I can start, I think. I mean, he's been like he played with them, but I know them very well. And actually, that's what happened in the league for their qualification match. They played against Valiant. They actually reverse swept this match. They were losing 0-2, so they lost their map pick, of course. And they actually managed to win this match. So I guess it's kind of team that you still need to expect. If they were winning and in a good situation, podle mě to neovlivňuje. Nedostaneš silence, protože jsi jako mrtvej. A nemůžeš dostat mrtvej silence. Are you saying they're old? Yeah, they're old as fuck. Yeah. It's an old team, yeah. So they will come back anyway. A tyhle musí jít prohrát, to je pravda, proti těm hrajem, těm šmaulům. In my opinion, they were better than Twisted Mind on the first map. Tenhle má 3-4 DMs a minulej kolik? And I think they will just finish the job after, for the second map. Something that we touched upon earlier before we even got into this was Sunset specifically being a gamble for them, but now we're going on to the next map being Lotus, which is also not really their strong suit, so it's a little bit of a scary one. That's the biggest thing. Is we spoke earlier on as I was seeing the veto and stuff of this is a bit of a gamble pick. Holy shit, kde jsou lidi? Že už nastoupí lidi. A zahrajou to trochu. For a long time it was going to pay off really nice. Taková zima. Když jsem tady sám, kámo, skoro v celé aréně sám. To je crazy celkem. What would be going through your heads as players, knowing that you've got to take a challenge and the risk hasn't paid off in the end? I can start. All I can say on SCG as player, I don't care if my opponent is strong on one map. If I'm feeling confident on my pick and the pick of my team, I will always believe that we are stronger and that we can crush them, you know? So yeah. Yeah, I agree with him. At the end, like, it's just 3 maps, and as a team, you play all the maps, yeah? And even if it's their pick, you still have experience on it, and it's not because it might be their favorite map, it doesn't mean you cannot play it comfortably. So yeah, it makes sense. Absolutely. I wanted to ask you something more in-game specific. We saw a lot of operator and Odin usage throughout that match. Do you feel like that's a strength in teams to have players that can play those weapons and diversify a bit more when it comes to gunfights, especially considering what we saw at Champs Paris recently as well? Exactly, absolutely. I was about to say, I think Broke will have an impact of the meta that we'll see real quick very soon. But I mean, Enzo was playing before Broke was really come on! So yeah, it's really good, and they have like players that my time's coming, chat. My time's coming. My time's coming. Player, and I think it's really good to have like this kind of players in the team because you can always like switch the pace or like switch the game style. It's always better to have like so many different guns just than Vandal and Phantoms, for example. Yeah, I agree with him. Especially if you have a player like Kelox, you need to put him on AWP on sniper because he's one of the best with it. I mean, he's really good with it, so you should just abuse it. And Enzo with the Odin is fucking annoying. Oh, so minus pizza. Denying the Odin, denying the AWP. We're going to see any judge in there as well, any judge abusers in this team? We should be. I think we should be. Maybe I should try, actually. You're giving me ideas. Maybe for tomorrow we have a good strategy. Oh, we're getting some leaks as well for tomorrow. Thank you. We do appreciate that. Ready for the 5 judge. Mandatory though, what you guys already said is like they have like a lot of experienced players. You said it very nicely with 26 years old, right? But when it comes to anything else you think that will give them the advantage here, Kadavra, over Twisted Minds? I think honestly it's a bit the same, but for me the experience in this kind of moment is really important, and they have all VCT players, they have experience, like the coaching staff have experience, and I think in this kind of moment when you have to reset, go next, not getting too much affected, I think it's really important. Will it be like coming from one player specifically, like maybe Enzo will be the one taking the charge of that, or are we assuming it more to be like a whole team? Knowing Takas very well, I know that Takas is gonna have the good word also to bring everyone back, to hype everyone up, to just put everyone up again. You know? So I think Takas and Enzo gonna be really key in this moment. And so he will also put the for real. Put the mood up, I would say. Okay. Now, if you're on the other side with Twisted Minds, Olizera you're going into now your map pick. Kdo tam sedí vzadu, či napravo, to je Olizera? On a LAN experience in Germany. Už to vypadá jako Olizera.
a pretty good competitor for the title, or for one of the promotion spots, I would say, in mandatory. How would you guys then deal with now being one map up? Do you ride the wave with the energy, or do you try and calm things down as much as possible? I mean, I think it's still good to play with this momentum. Even though they didn't win, like they didn't stomp mandatory, it was still a comeback for them. And I think they need to ride this momentum and not forget what happened in the last map. It's kind of the opposite of mandatory. Mandatory, if I would be in mandatory's place, I would try to forget as much as I can the last map. But I think it's still good that they remember that they can win in every situation for Twisted Minds. And I think no one expected Twisted Mind to be, at least to win the first map, or to be that good, I will say. Yeah. So if I'm them, I will say like you, I will just keep going on the momentum. We won the first map, and instead of just going, instead of slow down and saying, okay, we won the first map, I will put even more energy, more anger, and I will be even more aggressive, more plays, just being even more crazy to just finish the job and not let mandatory came back. One team tries to reset, the other team keep going even harder than the third. Minds could almost get too confident though going into this one, because of course they've dominated on Lotus this year. I mean, it's something that you need to deal with as players. How do you deal with that as a player? I mean, like you still have coaches, like a captain, IGLs that can still slow down kind of the pace if he feels like it's like going too fast, or we want to end like the job too early. So I think it's a team job, you know. Sometimes if you feel like a player is eating up too much, everybody can say to him, you need to slow down, and need to finish him, like to finish it as a team. We spoke about the Enzo Odin earlier on, and to be honest, the Sova on Lotus, Enzo with the Odin. Yeah. That is his to jsou stejný spaces, kde se hraje normálně tier 1. Takže pokud si věděli brát na tier 1, to vypadá přesně takhle. Starting on the defense side with the Cypher Shrimps, with the Deadlock Wall as well. They should be able to cancel out a lot of the information, like the pressure that is created by Twisted Minds having those double smokes. Co si dám na večer, kámo, zase já nevím, protože tady já nevím, co mu tady mám odbědnám v tom Německu, kámo, se včera si objednal něco zase, nebo jakoby úplně to, co bych si představoval. Combo, I think, as well, especially with Kellogg's being on that Yoru, he's going to be able to get out early information and just be able to CP back as well and play up with the rest of his team. Yeah, I'm hoping Manchester are going to put up a little bit more of a fight going into this map. Not that they didn't put up a fight in the first map, it kind of was theirs to win it. So yeah, I hope they can get the confidence back. I mean, it looks like they're confident. It sounds like they're confident too. We can actually hear them laughing. I don't know if it's like being picked up by our mics. So to me, that's a good sign heading into this Lotus. I think you kind of expect that out of the leadership that they've got, that the guys have spoken about in Enzo, okay, and the confidence staff as well. They've been here before. They've been here before. They've been here in important qualification games. They are ready. They've played Lotus. Doesn't matter to them how good Twisted Minds are. They'll be absolutely up for this one, no matter what. I think as well, the fact that Twisted Minds have played this map 29 times this year. That's a lot of think of the amount of coverage that's on that as well. So that should hopefully go in Mandatory's favor. Yeah, well, this is the 30th time that Twisted Minds is going to be heading over to Lotus. This time against Mandatory, and we're ready to head into our second map of today for this game with our casters, Cairo and Haza. Thank you so much, guys. Yes, look, the stats heavily favoring Twisted Minds here. 4 wins in the most recent stage of Challengers EMEA. They haven't lost this map in Challengers since May 2024, Cairo. And one of those wins in Challengers 3, Haza, was against Mandatory, right? It was 13-8. Mandatory were actually the ones who picked it. And for me, if they're letting that through the veto, what has Mandatory prepped coming into this map to let it through? Yeah, it would lead you to believe that there's some kind of a read. Who in terms of their comp, running a pretty standard one. Same selection of agents, you'd see Fnatic play. Liking to borrow from their strat book on a few maps, but one of them hit in the corner on B early on. Twisted Minds making a play through the door. Ends 1-for-1. Taka's sight still under control, as is Hips, but he sticks his neck out, looking for a duel. It ends in a trade, 3-on-3, but still, Takas here could find himself overwhelmed. I mean, respect. Takas neonky na deadlock, by the way, what? The body's now here for Mandatory to help, but look at Twisted Minds, they want to go one step Dobrý reload, co to je za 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 reload, co to je? Pays the hefty toll, the cost of his life. What? Enzo, the last remaining player now, 1 vs 3.
Yeah, but he has a sheriff, and there's 2 players within 1 shot range, so this is more than doable. Okay. Ani nechce vědět, jak moc bych si zahrál už. Jakože když tady vidím ty věci, kámo, někdy si říkám, kámo, už prostě... Let me play, man! Time isn't on his side, and neither is the element of surprise. Positioning has been gained by Twisted Minds here, and only 2 bullets left in the chamber to make something happen. The first of them is used up, exit revealed, but 3 kills on the round from him means that Twisted Minds have their pistol. Co tě stovinky, pojď asi mám dát jako... Yeah, I mean, the fact that they want to play as a pack, and it's já jsem se oblízkal, mě už je fakt hodně velká zima. That works together. I mean, the swing off each other, the fact that you can see the timings being taken, that's what it comes down to. An exit streaky off to a flyer. So clean. And I think that record that we put up of Twisted Minds since last year doesn't feel like it counts for as much until you include the most recent stage of Challengers EMEA. The fact they were able to retain it and 100%. beat 4 different teams there, because that's the thing. This team hasn't been to an Ascension before, hadn't played teams outside of their region up until that stage. So the quality feels so untested, but once you actually prove that you can fight in these arenas, in these practice rooms for now, maybe that's the conversation we're having in a week's time. The only asterisk that I'll put on that run is they haven't played BBL Pacific and they haven't played mandatory. Well, I mean, maybe the mandatory one doesn't. Kámo, actually, když ti koukali na tu hru na té televizi, tak já nevidím, co se tam děje. Já nevidím minimapu, tak to je crazy. Díky bohu, už mám brýle. Čau na official. Těstoviny s lososem. Bojím se masa tady, actually. Nevím, jestli úplně losos chci. Asi nějaký sýr, jenom bych si dal, ne? Mini už šel na večeři to. S bláznama. Sort of shots you've got to hit to make a round like that stick. Ještě ne. Yeah, I mean, sure you get the advantage, but you only got the pistol player. It's not as if you got anything off the back of it. So into the rifle round we go, and we... Říkáš tomu absťák? This is where we put the microscope on it, right? And Twisted Minds with 5 rifles. Mandatory really need to prove to us that this defense side is capable of resistance. Carbonara je tak, ty umím i sám udělat, by the way. Ti, co neví. Ends Odin, come on, fella, get up. As far as it can go. A team which, once they get into post plant, you saw at the start, 10% above the average for this tournament. Tam mají trapu od Cyphera a od Deadlock na stejném místě, čum. Tak kdo tam doletí, je 100% dead. Nebo taky ne, že to nikdo nehraje, že to je jasný. Tak ty MDR to hrajou tragicky za mě. Tak ty MDR, vole, ty MDR to hrajou fakt špatně jako kokot. In my honest opinion. And bigger stakes. Twisted Minds so close to the bonus. Začínají mi napadat otázky pro Jesseho. Kdybych ho fakt tady to requestl a došel by. Read it from his demeanor. He's not playing to win, he's playing to contain. Twisted Minds are running riot though. 3 rounds unchecked. Pokud vyhrál Twisted Minds, tak bych mohl vzít i jediného českého zástupce na Ascension. They're not doing anything crazy. Playing it simple Valorant, and sometimes that's all that's needed. It's simple not a composition that is breaking the meta. In fact, it's one that's meta's a goal, right? It's the Fnatic comp that was so popular. Yeah, I mean, literally, it's the reason why Fnatic have only made 1 agent swap the whole time they've been playing it since 2023. It's the Astra or the Omen. And even the Astra is more of a Fnatic-specific thing, right? So, 2 roky dozadu a furt lidi se snaží jakoby najít nějakou jinou, ale ve finále prostě nejlepší tuleta, to je crazy. A co jako? Jesse 5-0. Jordan Wallbank. It does actually fare better on the attack if you can get into post, but yeah, I think right now that sort of remains to be seen against the Twisted Minds team. You give them Lotus in the veto, you're kind of
expecting it. And you need to see a competent defense side. You need to be able to come back on the attack with a lifeline. And right now, I mean, the statistics don't back it. Yeah, and I think actually if you even want to take a step back and look at the even broader picture, managing just have a mixed investment around Enzo's Odin. Is that, you know, you have to play a best of 5 if you want to ascend. So you need a deeper map pool, and seeing mandatory banning both bind and abyss sort of interchangeably, you give yourself a bit more of that weakness. Spike exploiting it out point for a team that are so strong. Yeah, I mean that conversation I really want to come back to, because both teams haven't played it yet since it came back, but left it so late in the veto. It was one of 2, sorry, that or Ascent, and for the third map. So that's one to keep your eye on. Twisted Mind's unbeaten on 3 different maps, in fact, in challenges EMEA most recently. So not too many places you can take them comfortably. To the late stages of the round, though, is where mandatory could thrive. 25 seconds on the clock, and Enzo drops in with the Odin. Vysral strašně left hand, kámo. With his classics picked up another, and now Jesse in a 1v2 has the ult, free reign of the map. It's C that he'll go to, but has to spend the extra TP to get the plant potentially in. Brings Enzo out with the Odin. Jesse 1v2. Just enough time. Kukin, kamaráde, Kukin. He's lucky. Let him cook. Rescued a rifle. And Jesse, you need to cook. Have no shield. Jako place longu je dobrý, nemají smoky. To win the round. TP will have been heard, but Kellox has absolutely no idea where Jesse has repositioned to. Visual on the spike, and onto the line! It only takes one bullet through the dome of Kellox to win the round. A clutch for Twisted Minds in the 4th, but it's their 4th round picked up. Crazy work, 1v2. Extremely clean from Twisted Minds in the end. I mean, just from Jesse. Ten Odin od Mikea byl strašný, by the way, kdyby hrál poprvé. That gets you going. Yeah, it certainly does. Zimo ho tam šel, vole, promrskat. If you can win clutches, that's going to push you further and further. There's not a lot left in the back pockets of mandatory on this defender's side. This could be 5 before you know it. Consolation is, this is mandatory spy, and with Kellox out in sand, exit removed from the round to kick things off. No showstopper available to Twisted Minds here, which would have been what you're playing around. Or even jako by ho měl zabít, že jo, on prostě extrémně vystrál s tím Odinem, protože s tím neumí. Že mu to lítalo úplně mimo. It's going to be a disaster for Twisted Minds. The options now slowly dwindling away. And even if you wanted to go B, you want that late grass control, really. Zemo still breathing. Has the Viper over him, of course, so there is a question mark towards A right now, but it's taking jakože neumřít, kámo, zatím to mapě je celkem good work. Still traps up for mandatory here, of course, and still Kellox in play with the op. Jo, jeden si koleduje, ale just tempting fate is Zemo. Nebo se jsou Češi? Ne, hraje tam Čech. Čau to. Kellox with another. Down to a 5 versus 2 now, Twisted Minds. The sum of their parts scaling towards a kdo hraje tam a kdo to kouká. Try and recover things. Jesse, who clutched the previous, has the spike on his back. His captain Sikray partnering up. It's the imports to save MENA on round 5. I mean, both players, right? You look at the utility, there's plenty of it, but not a lot of time. And I think at this moment in time, chat, let me cook, okay, let me cook. So mandatory do get the first round to keep all 5 alive. And that's what you needed, because that's going to build that economy a little bit on the defender's side, which so far they've really struggled to do. Yeah, 3 of those players as well not taking, or 4 players I should say, not taking any damage. It was just Kellox getting his hands dirty. Very clean one over on A to dispense like this. Sand. Safe close. The wheels fell off and Twisted Mind's back up. Just not viable. I mean, Jesse's still yet to have a death, but the big point about that last round was the Nightfall did come online for Sikray. And the initial plan probably would have been to hit C with a showstopper. Exit still has that. He didn't invest it. So, an opportunity now. As they do continue to threaten, you can't really fast hit into this comp with the util. I like that though, with the utility, they threaten A and then set Kellox up. Look at that lane he's on that A side, all the way in lobby. Beginning to spawn with the up here.
Could it be Zemo falling to his hands back-to-back rounds? The teleport looks to expire. Kelox is going to cling on to this space, but in the end he is forced to give it up, or so you think. Kelox is back. And given the chance, he'll take exit, but Zemo makes no mistake this time. I thought he was out. Unfortunately, gets caught. And now you look at the bodies, they're sending it C, their Cypher setup has not been interacted with, and there's 2 players to play off of it. This is the problem when you don't deal with that Sentinel utility though. The site is spring-loaded and Hip is repositioning bent. The Nightfall won't hit him, there's a cage to his side, TP's across, into the site is Jesse, still yet to fall so far in this map. He's done a lot of work, everything good. To do the heavy lifting here. Jesse falls to the deck for the first time. Now Sickray has to go ahead in his stead. I mean, the fact he's able to raise this and potentially tap this fake. Nic, vyhrál v aréně, protože to ještě pro group stage. Žody na čtvrtýbek na nemocného reje. Sickray goes down. Mandatory Zrovna jsem tady dělal klaunoviny a on celou dostala ve dveřích. Jenže já ty dveře, já to nemůžu ukázat, jo, ale prostě ty dveře, chápeš, tady jenom jsou 3 softlighty na mě namířený a pod těma softlightama jsou dveře, takže já nemám šanci jako vidět, kdokoliv se přijde. A ještě neslyším nic, takže to je vždycky nejvíc trapný, kámo. Nevadí. It's either one or the other, lads, come on. I know that we're fresh on land, but is it a high five? Is it a tak chlapi, jak jsme si říkali. I respect it. As soon as they get that figured out, then volkovaný Bčko v 5. No, Ascension. Ne 4, pardon. A co jako? Jaj, nedostal timing. A opět umřel v portu a to se vyplatí. Co si o sebe Enzo myslí? Mám tam skočit, kámo. Mám tam skočit. Kámo, jak si vysmátej ten sám, ne? Nevím, bundle fit, nevím, ještě jsem nehrál tu hru. Od té doby, co jsem v Německu, tak jsem nezapl hru. Už to jsou 3 dny, já už nemůžu. Ne, zapl jsem hru, ale nehrál jsem rankidy, ani jsem nedal full session. Hraju deathmatche, koukám vodka. Hraju deathmatche, koukám vodka. Hraju deathmatche, koukám vodka. Jsem připraven kdykoliv naskočit. To robí? Koukám. Full main post plant. Proti Odinu, ale kámoško, který vyhrává ten spam duel. Když se tam dostane. No one getting onto the defuse early, but this is where the Odin is really going to find value for Mandatory. Jak říká commentators, this is where the Odin is really find value, but Takashi is pushing close. Odin is dead. Twisted mains and a post plant they're not favored are getting it done. A 5th round when Mandatory had the weapon advantage. There is no way they let that slip. Nějaký update, se musíš dívat do země, jak to myslíš? We all saw the stat at the start of the map. Do země. Já se můžu koukat vám do očí klidně. Mám to? Katnout bariéru mezi námi. Čau. No. Je. Do ticha jsem ho vyslal jednoho skrka tichýho. The other aspect to this is the fact that I mean, Mandatory, I hate to see it and bring it back up. Ultimates need to be used. We need to start seeing that value come through. Pretty sure. Don't want to let the gap grow. It would usually be Kelox with his ult and the Sova ult played into the Yoru to try and find something, but that is the one unavailable. Enzo does make it a priority to get up early. Mám vás jako webkameru. Host his Odin here. No. Mají to fakt krásný to studio, co se budem. Enzo wishes he had one. Yeah, that is unfortunate. The Hunter's Fury taken off. To je dobrý, že to je slyšet z pozadí, to až teď budou lidi, jak usíte i lidi. But Kelox is still here, active and with another TP. He looks to stand tall, but unfortunately decides to dip away. Got to be thinking about the ults for potential retake, but it's a fast flood from Mandatory, and they profit. Yeah, that they do. The numbers even once again, but advantage towards Mandatory.
With that Viper's pit up, it will be quickly dropped, and they try to escape. A combination with the Annihilation. Masivní one-tap. Jose, další clutch shot. 1v3 clutch, 17 HP. Agresivní pozička pro ní duel proti Takasovi. První kontakt bohužel ztratil Josí, no, kámo. Jose tuto šanci každopádně ups instantní reposition, repush CT. Plant každopádně není úplně pro něj, musí dvajit do toho CTčka, jedna jeden hit do tělíčka, to samozřejmě nehraje mu do karet. Nikdo ale nepočítá s tou pozičkou na CT, až na Keloxe, který už teďko to holdí a to bohužel bude 6. bod pro Twisted Minds. Pohodě. Co dělá? On čekal na vypo. At what cost? 3 ults for that one. I think the neural theft is a concession you're willing to make. Of course, the ults on the Twisted Mind side need to be considered as well, though. Viper's pit in there. Kellogg's very quick to react with the Euro ult and defumigate that one. Showstopper. We saw plenty. So actually, I think you're quite happy with the end result. You are. And with that off the back, Mr. Main for the own timeouts. It's the first of this map. Ale chybělo 2,4 vteřiny a opravdu to byl 6. bod pro Twisted Minds. Ale bylo to 3. bod pro Mandatory. Pardon. Já tady mám actually clean feature, takový tam můžu jedním klikem jako vypnout komentář. Můžu to komentovat já fully. You know what kind of baseline you want to hit for the half, and I think bych tady musel, ale to bych tady měl, či bych tady měl Aleška. S Aleškem bych to dal kámo na jednu půlku. Že bych prostě, počkej, než budou na začátku, když bych prostě s Aleškem bych to leklo jakoby tohle. It does. I mean, to back it, the Challengers 3 attack side win rate was Stream Elements, kámo, můžeš se uklidně přesasovat můj chat. Very good. Yeah, very good. The point being though, that was four maps played as well, so that just shows you the kind of. Mám tady ten klik, tady mám chat. OK. Tak, máme tady 9. kolo Mandatory versus Twisted Minds, kdy vidíme trochu horší nákup ze strany Twisted Minds. Odin na Enzovi, taktéž Sova ultina, která se velice může hodit. Instantní C-take od atakerů. Každopádně není jisté, jestli budou komitovat tady tento site. Pravděpodobně ne, hlavně když Enzo vyšle svoji Hunter's Fury, se kterou chytá zimu, ale už je mu teplo, ne. Tady máme agresivní lurk od Píska a Písek chytá Majka Vazovského na off angle. Tichý reset. Přesně chodí úplně do tiltí. Tady máme komentář z obecenstva. Někdo zabanujte, děkuji. Ačko víríte díky nemocnému Rejovi Prowlerovi. Tak. Rablery clear bude úspěšný, každopádně nemají damage util na Takase. A Takas swinguje, krásný swing od Takase a Kellogg za 2. Tohle je ale otočka od Mandatory. Odkud fandíte, co pijete, takzvaně. 4v2 situace, Zimo a Sand dokážou zvrátit kostky osudu. Co? Instant rotation. It's Taka's getting towards, but Enzo has the cross. To je prostě prázdná arena, tady je zvuk, kámo, úplný český buran prostě. Just a single casualty. Make the A-hold look ever so effective. I love it as well, right? I feel as if Mandatory are starting to become aware that as soon as Twisted Minds get a pick or whatever, they try and make a reaction towards the other side of the map, especially since we've seen so much Sentinel utility on C. And it's the correct way to play the deadlock at times. If you want the A control, Team Liquid, one of the first in VCT EMEA to go for it when they had, you know, 2 players that could play Sentinel. Best idea. 10. kolo. Druhé mapy. Lotus. Takzvaný low buy pro Twisted Minds. Pouze 2 zbraně a 1 plnohodnotná zbraň na českém střelci Adam Jose čtvrtníčkovi. Toto vypadá na rychlý B-split. Každopádně splitující jedinec v mainu umřel a tím pádem mají
pressure pouze z jedné strany, pouze z hobitína, jak by řekl Jarda Live. A to je problém, protože potom dostaneš takzvaný pinch, že tě přiškrtí v jedné dírce a to přesně nechceš. To se právě chodí. Takže pravděpodobně rovný stav na 5-3 situace pro mandatory, který mají ale všechny informace o 3 atakerech a to je problém. Tady Zimo zkouší nějaký brikule, ale to vůbec fungovat nemůže. GG's, fellas. Polírané kolo od mandatory, ale veliká chyba od Píska, který v mainu vyšel jako první, když splitujou 1-4. A to prostě nemůžeš, kámo. Nevadí. Zpátky na oficiální cast. Co si o tom myslí? You're min-maxing it at this point in time. It's the percentage players mandatory will force the issue, and Kellogg's gets another towards his dimensional drift, just 2 ult points away from it now. Finding Jesse here would be a fantasy for him, but 10 seconds left. I mean, there's money in the bank. Which will struggle to find itself realised. Enzo Odin spam. Byla Aleška na dualcast. Četme, jak si můžeme dělat dualcast s Aleškem, pokud by šel na Discord. Puts a stop to things, but I mean, even Enzo here, it's close. Yeah, it's not quite close enough. Názor? Yeah, 5 to 5. To se měl kámo vymyslet předem, ale... Once again. 2 rounds to play. The question is there going to be a team to take an advantage into the next half? I think the scariest thing for me right now is, mandatory still coming up on some ults and just the form that Kellogg's is in, because, as we said before, sometimes it's a little bit hit and miss for him, but when he's playing at his best, in the last Challenger stage, he was contributing he was contributing the exact same amount in terms of entries as everyone else. Hold that thought for a second here. He is going to TP away with just the one from Enzo. But with half the cost. And of course, he's not gone down here either, so... After that, San trying to jump the trip will get caught by the named player. And with the spike down, Twisted Minds, 3 players alive, all in different avenues. Deadlock util only just getting broken as well. Kellogg's has cleared the entire left-hand side of the map. Tak tam prošel. Not quite sure he rounded the corner to spot the spike. Tak tam prošel, kámo. Mandatory have a rough idea of what the bigger picture looks like. Lurk from Zemo out onto the A site though. I mean, it's a big 1v1 between Sikri and Enzo, but it's A that's most important. Got to fully overlook this. Zemo again, snatching at that first opportunity and not getting anything extra from his lurk. Not the first time we've seen him go for it. Jesse in a 1v3 to try and salvage something, but it's knife out and it's hit to find 6. Intim čo máme. Mandatory advantage for the last round. And important stuff Židle a televizi. It seems as if Mandatory are well aware of what Twisted Minds want to do. Oj, co dělá? Happy man whatsoever. Yeah, just give it a to byla myška? Slam for good measure. Get that co pen bylo? on the floor. What's the pen done? To byla myška, on ji hodil na zem. I don't care, we're on LAN, come on. They've spent half of the year online. If he wants to throw a pen, let him. Is this the equivalent of a manager kicking the water bottles? Throws the pen. Yeah. I would not throw water near those pieces. Let's be very certain of that. 5-1 to bylo. Any more tech pauses. Here we go. Mandatory out into sand. Kellogg's making a play. Kellogg's trochu přecítil, ne? First this time. That he will, and those bodies ready to go and challenge the C site take. It's Exit who's furthest forward, but it's Mikey. And the off angle outside waterfall. Exit continues his. 3 players. They're all caught. Up to Mikey to go and capitalize off the back. A počkejte, ještě otáčí, kámo, 3v5 na... No, už to neotáčí, OK. Wow! And a spray down for the last. Will leave us at 6-6. Where on earth has he found that from? Halus. Gonna need a replay to work out what the hell happened on C. Kolo, but as the dust settles, it's 6-all. Mandatory have done just enough to get back into this, but it's Twisted Minds map pick. One that they've been all too good on. Exit opens up this one. Let's see what he has to say coming into Ascension. Jaký reveal na nohu? Takzvaný reveal bota. A postava jabloň. Jak byl Kapaťas.
se líbí, jak hrajou prostě v kumbálku, kámo. I play for Twisted Minds. Being in Ascension is really the highlight of the whole journey because I've never been in a big stage like this. Last Challenger Stage 3 was my first international ever. Like it was a really good experience that I had. But my experience with Twisted Minds was up and downs all the way. We win a tournament, then we get a full bad year. Like in 2024, we couldn't even get, we were fighting relegation, so it was really hard for us. But then this year was only ups and ups and ups. Like I've set a goal for myself, like maybe 2 years ago, that I really want to be the best player in the world. So be the best in the league, or best in the server at least, or like an EU maybe. No, I just want to be the best player in the world. And I work every day as much hours that it deserves to be the best player in the world. Whoa. Oh. Oh. Well, what looks to be the best chance we've seen from a team up against Twisted Minds on Lotus. It's given deja vu from the last time these two played, where Twisted Minds won mandatory. Went for a reverse sweep and the best of 3. Exit, kámo. Mandatory, know a thing or two Average about MDR reverse 26. sweeps. It sparked their season back to life. That 26 průměrný věk těch, jo, mandatory. Co ti jebe? They've done that. To jsou And now starci. it's Ascension, the tournament they've been playing for all year. And Twisted Minds have a record which needs shattering. 3 players, CESTA, Ledově studený moment, kámo. No man, se bojím teďko. Trošku. Trošku mi to vyděsilo, kámo. Jose hraje na talíři, Jose Kankan 24. Z jakého jsem došel, jak to skončilo? To říká tolik lidí, kámo. The mesh is down and the spike should be 2, but Twisted Minds find 3 of their own. Where does that come from? Secretary doesn't consider the corner. Jo, best player in the world, kámo, nemohl trefit šerifem do tělíčka, to se stává, no. A Hip, co? Hip přestal prostřílet. Už mu došla šťáva, viď? The longest serving mandatory player falls at the hands of Twisted Minds Starboy. The one who's been there since the beginning. Out the other side of the drought, the relegation scraps, the hard times. And now in a position to celebrate what is already the furthest they've ever been as an organization. Nejlepší hráč planety. That is breaching the top of the pyramid into not in VCT. EMEA, but in the world. It's a pistol round win for them here. They picked up both so far on Lotus, which is already a huge advantage to their chances. But the fact that Mandatory have won as many rifles as they have, just hanging around. So you're just wondering how clean can this second round be? Prioritization on the orb for Takas. I think cutting through. Last time they played, he had his ult up inside 3 rounds or something. Might have been the Pacific game, but yeah, high priority on that one. Yeah, doesn't surprise me whatsoever. And as they head towards the CESTA, you can see already. Hang on. Ale pozor, pistolku open. Shock dartem druhej. Oh, surely not. Surely not. With a pick on the shock, and now it's a 4v3. Co dál si krej, kámo, do smoku spam. Mikey trying to make a nuisance on the flank, but yeah, this is pandemonium. A co jsem dělal za emu ten Mike Vazovský, protože jsem si jako všiml, kámo, co to má za fotečku, jakoby. Dron, co? Dron, to je jedno, že si kouslej, kámo, nechápe tu hru. Ale proč to píkl takhle? Kámo, on tu hru nechápe, nebo co? A ještě mají špatný plant a hrajou na longu. Kámo, mě jakoby fyzicky špatně, a ještě se jebuje klasik. Fyzicky není dobře, kámo, jakoby z některých věcí, co vidím. Just replay it again. Who Dexman? What has he done? You know, actually, those are all different clips spliced together. No? He's hit it so many times. Takový decentní pěstěurek do toho, no. Do stolíku. Crazy. Maybe we could. Someone. Yeah, someone's got enough free time to cook that up. So, you know, entertain us at Val Esports _ on Twitter. Mají strašně proti mě nevšírat světa. Exit 1, kámo. And you can now start to look towards the other side of the map, especially after getting information through the alarm bot being dealt with. But
And at the end of the day, this doesn't look to be where mandatory finish. Yeah, and I think Hip as a player has not always been one who's super heavy on his lurks. Sentinel by trade, but the former in-game leader of this team, Vocal, likes to play as part of the pack, and here they will be heading into exit with the outlaw. Just one player within striking distance, that's TWS. But he's towards me. Killox follows forward once again, looking for that entry, and he'll get it. But not before taking 140 damage himself. And now the question is, do mandatory still continue this pivot towards the B site where the numbers are, where the bodies lie? Or do they want the A site? The question is, does TWS get value from his luck? I mean, and a big spray down will help out Twisted Minds. Still at 3-3, and the spike recovered. TWS able to unlock the site with Kellogg supporting. So it's up to Zemo. Zimo nemá tu jakoby disciplínu. Na blanku, jak se na blanku, oni se lají napnou. Kámo, oni se lají napnou. That's massive. Zemo now trying to take his time and can't quite find it. And it's eventually going to end up favoring. Umudle se do crosshairu Hip. Ještě je debil. That's the question! To je takovej debil, ten Hip, to svět neviděl! He comes up at the right moment. To bylo tak špatný. Holy shit, to bylo tak špatný. Zemo with a double. I mean, oh my god. It's like trying to squeeze blood from a stone, but once he gets it out, to bylo tak špatný. It's 9 for Twisted Minds. And an immediate time, I mean, to bylo tak špatný. So happy if I'm the desk right now. Dobrý, tak Hip hrál kyrosáčku. Yeah, 100%. Living to see another day. Tak tohle bylo fakt tragický, ty vole. Už to tam tracker jakoby Hipovo, no. To bylo fakt strašný. Oh my god. Oh my god, kámo, holy shit, holy smokes. From the MENA representatives. And I was just thinking there for a moment as well. Zemo walking behind TWS, he goes straight for that first bullet. How many times have we seen him in flanking positions just snatch at an opportunity rather than playing it out? But you can't fault him in the 2v1 there. And now looking at what mandatory have to do, I feel like so far the attack macro's been fine. It's just the finer details in these team fights where things get messy. Last round especially frustrating. Well, unfortunately for mandatory, things maybe looking a bit bleak. Not too bleak just yet, but it isn't looking great. Exit has his up. Twisted Minds have money in the bank. To není jeho účet, doufám tohle. To není jeho účet. That ultimate you spoke about, the annihilation being so quick online by the third round, it's online by the fourth. Yeah, if mandatory can sneak a win in this round, they'll be on to the Sova and Euro as well, so more tools for execution. It's Exit's operator they've got to get past first though, and I feel as if he was going to get value there, and it's exactly what you find so quick. And it's Kellogg's down again as well. I said, when he's in roaring form, nothing can stop mandatory. And the big thing for me was I spoke to Enzo when we were at Champs, just little chit-chat here and there, talking about how he was trying to bring Kellogg's online, focus on bringing him up. And right now, it feels like the other duelist in the server who's getting the value. It's Exit once again. He's got to focus on himself there, Enzo, because he's missing in the picture now too. It's a 5 versus 3. Takže jakoby, tohle to je jeden z důvodů, proč strašně moc se nasadit zpátky kopačky, protože... Počkej, po tomhle kole vám to ukážu. But he can't. It's going to play out 3v3 in post. And you have to retake with an operator as well. And not much feeling you tell. That's the boombot though. We've seen Exit find value from that before. First shot misses to the shoulder of the player backside. Hip diving in. It's TWS behind him. Hip beyond the grave. The round is won by mandatory. Not a soul left to tell the tale. Ale jeho tracker. But the longest standing player.
Prosím? Tohle je jako reálně jeho účet, že? Tohle. Kamo. Jakože týpek nedal Radiant od epizody 1. To je vtipné, vole. Se vším respektem, to je vtipné. Kamoško. Mám piči ty KDčka, protože to hraje proti botlajzům. What is this? Actually to je real, protože prostě hraje primate s tím. Hraje primate, kamo, s Encem. Čo? Stakal jsem. To je jeho real účet, vole. To je nářez. A gun behind this in the first place. To je nářez. To jsem musel ukázat ještě. A one round gap queued up. Tak to je nářez. If the defenders can't pull off something miraculous. To je jakoby nejmastnější tracker, co jsem kdy tracker koukal. Jako. Two-player deficit into the retake. Wow. Sikro has the ult, but still, you're not banking on it finding all too much. It's TWS building towards his own. The net comes out flying. Sikro does manage to even things up a little bit. It's a couple more that he'll find. Have to be an ace clutch for him to win it though, and the time just simply isn't there. Mandatory playing the clock with this mixed investment of their own. Stingers and bulldogs, whatever they can get on the table, and it has been enough. Versus Baby a Benzo. To Sunset, with the fact that Twisted Minds were able to, I would guess, go one better and win the bonus, but reach 9 and struggle to hit double digits. Pro porovnání, chat, pro porovnání. Čistě pro porovnání, tady je Takas, jakoby. Lewis not looking too happy until he realized he was on camera. To není, že to nejde, vole, a teda. There is definitely work to be done and study your opponent while they're forced to play paráda, here. To ukážu. Tak to není jako hit paráda, ale aspoň něco. Still be either Mandatory or Twisted Minds. The men are team in front, but the lead sanded off. Just one round now between them. Exit has the opener. Brock tracker? Ne, doslova ne. Dostal Brock rank 1. Operator continuing to find value and looking for more. As you see already, he's looking for the C lane and Enzo looking to find something. Několikrát byl jako, co dal Takas, kámo. Dude! On neviděl ani jednoho, ne? Like a heat-seeking night vision goggles on his head or something. I don't know how he's done that. Yeah. What the fuck? Still workshopping that. Oh my god, Zemo! Yeah, he's got aimbot! Yeah, I don't know what's going on here. Co dál, kámo? Tell you what, we have got a couple of aimers in the server, and ultimates online off the back of that round. Dude, that you're frustrated by that. Co to bylo za kolo? And then what is this? Ten třetí je co za shot? It's how clean it is as well. It's not like sprays, there's no panic there. Zemo is just cool, calm and collected. It's impressive, man. We're getting treated to some of the best aimers in the Arabic region, and there you go. Zemo showing up massively in a round which has put Mandatory on the back foot again. Guardian for Enzo, Stinger for Mikey. Still Takas with the ult, but I think I prefer the Vandal after the last. It's B where they look to scale quickly, and Zemo put under pressure early here. Oh yeah, as in Kalox, well, looking elsewhere. Not through towards the C-lane position. Co mu dal Kalox, tak to byla nechutná šota. His next, and Angel's wings have been clipped, and Takas' annihilation is going on forward. Zemo zase dal svýho. The trade is there. Happy po minus. Towards C. Sand having the alarm bot to play off around as well. To mohl napískat, viď? Yeah, and he takes his time and well. That's it back to 3 versus 3. Numbers a už ho pískal. Kámo, Takas actually se redemptionuje. Keeping the advantage towards them, and the spike planted towards CT, where Enzo is. Prowler does connect. Se zase Joseo, kde přišel písek na ten nick. Ze všech otázek, kámo, se to zeptat zrovna tohle je masivní, vole. And on top of that, they win that round, and both teams used an ultimate. I mean, Takas used his, the Annihilation gone, sure, but Sikri invested the Nightfall on that re-engage towards C, which is going to be a big loss, considering the ultimates that Twisted Minds have, right?
Počkej, já nevím, jsem ready kameru na rozhovor. Some of these rounds, absolute powder kegs. Doesn't take all too much for it to go off with a bang. Co znamená vůbec? And it's already been a fairly spectacular conclusion to Lotus. Still waiting to find out where we end up though. Such an important kill from Kellogg's there to just reinforce a little bit of control, continue that threat on B. Good like this. Na rozhovor potom. Pack that kept rolling through. No, Twisted Minds will go for their second timeout Jsem to rozbil. this map and the last. Jsem to rozbil. It says a lot that they're the ones calling it. I can sense again that this has crept into territory they don't feel all too comfortable in. Look at the round timeline as we come out of the coach's perspective and see how much of a resurgence Mandatory had in the second half of the first half. Well, we expected the Mandatory resurgence on the attack, right? That's the thing. Like, even though that bonus converted, there was always a chance that if Mandatory with a little bit of momentum could easily come back into this. And you look at, again, just to pick up on it, the economy state, I mean, Twisted Minds are in a very weird spot. A couple of players with a buy. That's the thing. I mean, I'm pretty sure coming out of the previous timeout, Mandatory won. Yeah, you can see it there from round 8 onwards. 4 of the possible 5. So, how much co to je za no name? Can this timeout have Řekni mi, že in the final 5 rounds of platina, what might be the last half that Twisted Minds have to play this afternoon, this evening, sorry, if they play their cards right. Ale všichni vyšší ranky, anebo 18 plus, tak podle mě znají, že si ho další. I see that is the case. A pokud ne, tak poznáte. Nejlepší na planetě. Já jsem to říkal celou dobu, kámo, já jsem mu věřil. Caught off guard, and now that C-Mound is firmly in Twisted Minds' control. Mandatory, their options are starting to be stricken. Limited, but not fully constricted just yet. Mikey taking main control in B. Jordan player. It's always an issue. And Mandatory are now starting to look back towards sand here again. Enzo has his drone, but it's a standard face check, saving that utility for the site execution where we stand with numbers against Twisted Minds. Vrtačku máme. Ještě nenerfnutou máme. Backing away. Creating pressure. A smoke on C. Main. I mean, it disguises who's behind it, but with time misi, ale this means that this is the execute when the contact is taken. To dobrý bait do Bčka, no. The investment in the lockdown. That's a it's a B finish. You had Mikey deposited in main. This was the only way they were going to go, but Spike needs to head in 10 seconds. It needs to go down. It needs to be confirmed, and Mikey has done his job in making sure that's the case. And Hip's got one better. So he has! Oh, the showstopper just portla, ale do druhého týpka. Happy po! Není šance vyhrát Happy po. Needs to deny the defuse, but Sickrace Odin is well aware. It will be 11. That gap regained to 2. Už si připravujete otázky pro Joseho, chat, jakoby. Another chaotic round. All started with X. Mám napsat, že ho chceme do studia na chvilku. Because Enzo needed to stick the plant, he goes down to the paint shells. Exit gets his next. Showstopper online. Thank you. And the site was cleared before you knew it. Once Sickray gets on that line with the Odin, there was no chance at Hip pulling off the 1 versus 2. Yeah. Still money behind Mandatory. They're gonna invest, you know, most of it here. Hip still with a Sheriff. It's a little bit of this and that, but they need 10 now, or that's Twisted Minds with the best opportunity yet they're going to get to close this series. Zemo's calling for support. You can see the bodies rotating over after some pressure created towards C. Mám nějaký hot take, značí, co to je. Before from Mandatory, both sentinels away from the back. Ten rozvody přímo miluje. That usually means that they want to go elsewhere. Mám nebo ne? Mandatory haven't too often played into this C site either, where
their post plant can be very strong. Musí kámo být to, ne? Prostě musí zkomfortnit. Of the operator, exits drop back to a much deeper line of cover. Thing is though, is when exit finds an angle to hold from, usually he's quite good. Kellogg's knowing exactly the position needed, no one in smoke either. So he knows the runway to head in towards C is clear, and even the site as well. Kellogg's trying to delay, and his TP running out. So all 5 bodies on the A site. For a minute, Twisted Minds were worried it was going to be B. Setting up for the retake though, taking position. Heavy through grass side, and Mikey here waiting to receive. Yeah, I thought Twisted Minds were going to try and, I thought it was B, but instead no, it's out through Hobbit, in towards me. Look at the positions of Mandatory. They are aware of what this is going to look like, but Mikey under pressure, his rifle not even getting a chance to react, and now it's just to the 3 players of the site. Still a sensor in the choke though. Yeah, exactly, they know how to play off of it, it's easily collected. Oh shit. As this Takas collected. Now just a player like shots in the night. Zemo hits, it's up to Enzo's Odin, the spam. No tak nic no. But Mandatory somehow walk across the finish line. Tak nebude rozhovor. And live to fight another round. Not all too much cash flowing through this attack side, but they get it done with what they've got. Takas at the double. Last player standing. And Enzo cleaning up with his signature weapon. Jordan. Such an important round for them to find at this stage in the game. Still chasing their opponents. An outlaw in play for Kellogg's to try and punish what it is that Twisted Minds will show, which is heavy presence on A, quickly silenced. Nemocný Ray. Oh, hang on. Nemocný Zimo. Isn't the road that Twisted Minds find that alluded to well. The spike not able to be collected and the body's forced to try and engage. Here we go. Jak vystřel ten hip, to bych nečekal. Tries to rip the Hunter's Fury, but he's not even getting a tag. It's up to the Odin. Ten dělá co tady s ultinou? Has a recon here, but the flank is coming in. Dobrý, Pablo. Yeah, it's getting closer and closer. Já bych to jako takový chill rozhovor, že to nebude nic official, kámo, však prostě chápeš. And what a fashion to concede map point in. Kellogg's picking up the first. You kind of assume that with Twisted Minds playing as aggressive as that, we were going to see more util dropped in from Mandatory to try and deal with the issue, but they take the peaks almost dry, and the Sheriff finds value. Zemo picks up the Phantom, I believe, from the body of Exit. Nevím, jestli ho můžu requestnout, protože mi musí odepsat nejdřív tady Riot. The one thing I'm taking away from this, even if we do get to go to Ascent, is Zemo is an absolute shooter, man. That guy has not missed a head. Or what feels like he hasn't missed a head. No. But for Mandatory... A ptá se mi tady, kámo, že... Well, I'll get one last hot takes first 2 days. What spicy reaction you would have after watching the first Ascension games? Of the pause time here. Spicy reaction for the Mandatory side. Of course, spicy reaction. As a coach, he was the assistant on the Gentlemates team which ascended. He only took the head coach role in the middle of 2024 when they were rebuilding the roster. Takas, the first of those players to be cut, and seeing the development that he's been through now, starring as the deadlock in this team. Yeah, they've been looking to him for answers, and they've been looking to Kellogg's. It's those two, the danger men, that need to find more. And I think I'm just going to fully highlight Kellogg's here as being that guy, because sure, he finds the entry in the previous. Yes, píšu, že to je úplně v pohodě a že koho bych chtěl, tak píšu Jesseho chat. Almost exponentially. I get that. At the same time, though, you look at the back three, the other side of the pack, right? Kellogg's has been finding value. 21 and 6, whatever it was, right? 21 kills at the very least. Vy jste se někdy bavili? Kámo, já člen jako moc nevím, ale jsme se někdy bavili. Jakože tak prostě chápeš. Jsme hráli ty první turnaje, tak jakoby se známe, ale nikdy jsme spolu nehráli ani to. Takže já osobně neznám, takhle, chápeš? No, it's just Takas to go bounding in with the ult yet again. It's cleared a lot of space. It will get Mandatory in post, where their Sentinel utility is their strength. How has he found that? I don't know, but I mean, there's no occasion for a player being there, easily dealt with.
Spike's still yet to go down. That's taken a long time for Mandatory, considering the space that they had, and they've not built off the back of it. Yeah, deep barrier towards Waterfall, sensor on the Spike, and then one towards Spawn. This is where Mandatory look to fight. And GG. For the most part they win, but then Jesse arrives! Jose ukončil, GG. And it's just hit. To musí být skvělý pocit, kámo. Jesse za 4, kámo, plus 11. Jak se tam směje. Undefeated on Lotus will send it home. MENA had a top 4 finish last year in Ascension. Can they go forth and try and grab that again this year? Can they go any further is the question that we'll be wondering very soon. Everything match cool. queued everything up, fine, everything fine. Which we'll be seeing tomorrow, or no, in a couple of days' time, sorry, against BBL Pacific. Focus to face Mandatory. But yeah, what a thrilling conclusion to Lotus. It remains undefeated for Twisted Minds. They move forward. Let's see what the desk has to say about that. A 2-0 from Twisted Mind. MENA has come here on the interregional stage, and they are not here to play. What a performance that we've seen out of them in this map specifically, coming down a lot more though to those individual plays, but that's what makes them so great. That was absolute madness in a lot of rounds from both teams in particular, but I think there were some very, very clear standout players throughout that. Yeah, I definitely agree. I think as well, Twisted Minds were kind of a team coming into this that we weren't entirely sure how they were going to match up with the rest of the competition due to only playing in that 3rd stage of Challengers EMEA, but so many standouts on both teams, I would say, in the server today, because as you say, it was mainly the individuals that were coming out on top throughout that map at least. I mean, for Twisted Minds to be very proud of themselves, especially considering, as you mentioned already, like that we had questions for them. But I think on Mandatory's side of things, it's also individual performances from them coming out every now and again. And you had players like Takas, like Kellogg's that were really able to be the defining moments for some of these rounds. But unfortunately, it was not enough this time around. No, it wasn't. It got very, very close to being the case on Sunset. And despite the number of times that Kellogg's picking up kills here or there throughout the rounds, Takas having some insane moments, popping people through smokes, opening up rounds in that later on. In that second half, having rounds like that, it's just these little individual one-off kills. Little double kills that just change the flow of the rounds massively. They're not a happy man throughout a lot of that series, that's for sure. I mean, I think everyone who was watching this, whether you were on the side of Twisted Minds as a fan, or whether you were on the side of Mandatory, or you're just watching it for good old Valorant, it didn't matter. You probably at one point had a near heart attack experience. Yeah, I mean, we're seeing clips as well now coming out from Demo and Exit. Yeah, they were having, like we say, so many... Oh my god. This is the best of that. 12 otázek. I'm sorry, but that's actually Megan. Like, how do you get away with that many there? I think as well, something that I was really impressed with was the decision making. We see Takas on Mandatory taking risks to be able to get advantages back, but then as well, I want to commend the highlight of Exit, like the way he was being able to move around and make quick decisions was very, very impressive for me. It's a guy that we know, as we saw in the interview earlier. He knows he has the talent to go and be one of the best players in the region, certainly at a challenger's level. Now, který má tady sluchátka. Halo. I think everybody probably had their moment across even just 2 maps in the series. But yeah, Halo. Tam, do kterých mluvím? Halo? Tady ty? Mluvím teďko 2krát chat? I don't know, kámo. Halo? Já se poseru. And actually, we saw that happening against them as well, because I think there was a couple of rounds where actually started bringing out the Odin and Operator, and I don't know if that was, like, you know, influenced by seeing that on the first map. I think it is something that we're going to see more of in VCT in general as well, and in Valorant. So yeah, it was really nice to watch. It's like, if you can't beat them, join them. And then they did try and join them. Didn't really work out, so they went back to their old ways. Yeah. And that's when it did work. Ciao, Richard.
I mean, as much as like we touched upon like Twisted Minds here doing really well, I also really want to highlight that to an extent they were the underdogs here because last time that they did play mandatory, it didn't go out in their favor at all. And we were questioning when it comes to these map picks, specifically Sunset being the first one, whether or not Twisted Minds nebude technik, kámoško, co já tady ovládám za techniku, ty vůbec netušíš, co já tady všechno mám. Podívej se na to. Podívej se na to, kámo. Kolik toho tady je? Hello guys, I like how you cut yourself off. Join us on the couch, we'll give you... Máme rozhovory tady, proto to bude trvat chat. Exit, I'll give you this one. Mabruk. Tak týpek bude vymluvený nejvíc. As well. I mean, wow. First of all, let's discuss this because last time you guys played it didn't go as planned. Now you win 2-0. How does that feel? Jesse Valorant. Nechcem mluvit. Nechcem mluvit normálně. So, honestly, we knew that we are better as a team, better than them, like as a core players also as individually. So last time we played them, it was on stage 3. We were really. Full ego player, kámo. Jak hraje duelistu, I guess potřebuješ. Was really frustrated. And we couldn't mental reset, but today it's a new tournament, it's a new day, and we it's a new day, it's a new dawn. Like crazy, every single one of you. You've had a lot of clutches as well, a lot of great individual performances. Thank you. Where do you find that confidence? Because you were just going in. I just don't feel that much pressure when I'm playing, so yeah. I just do whatever I do usually on practice. Nedrží pressure, když nemá pressure, když hraje, ale má pressure, když má rozhovory, podle mě. I mean, we spoke about like just the three of us when we were watching it. Some of your clutches, your clutch rate has been exceptionally good so far coming into it. Není to příjemný, kámo, tam sedět na tom. The way that you were playing today in a lot of those situations, sure, mandatory were giving you some free kills here and there in some of the 1v2, which is nice, but how do you as a player, for people that are watching, think about yourself in those moments? Do you think, oh, I'm in a clutch here, I need to do certain things, or do you kind of just play more on your feelings? No, I definitely just play on my feelings. Sometimes when it's like a 1v3 and I have like lots of time, I get like time to think, then maybe I can like analyze a little bit more. But like if it's like a 1v1 and or like it's like super quick, I need to just play off my feelings. Does that come from the practice as well? Exit, is he? By the way, on má delay, ne, ten stream, nemá to delay? Yeah, he actually do. He's the only one who plays. Podle mě budu koukat na jeho rozhovor tady a on přijde do toho pokoje a budu na něj koukat dvakrát tady. Joachim. And is he still hitting the same shots? Because there was one or two with the operator. Oh my god, it was disgusting. It was ridiculous. I think there was one on C long where you have Twisted Minds. It was the movement. Twisted Minds budou hrát do BBL. You know that there's like some players coming from the opening the door on C mount, but then you also know that there's possibly one in front of you. You like satchel off the box and just take that fight. Where does that decision making come from? Is that just from experience, or like how do you feel in that moment to be able to make those decisions? That was literally not experience at all. I think I should have lost that duel 9 out of 10 times. I just got lucky because I was gonna get punished from both sides. Since they put a lot of people, so I just had to go take a decision to either pick 2 players or just go satchel and surprise someone on C-Long. And thankfully I didn't die and he just whiffed on me because that was the worst play I've ever done in my life, but it worked. It turned out into one of the best plays that we've seen all map, which, you know, you can add to your highlight reel, but we saw a lot of those plays where you guys kind of took some gambles, so to say, and see how they would work out. And your coach was watching, we have a camera on him, so I thought we could maybe look at his reaction specifically. And you guys can let us know whether or not you think you're going to be in trouble later today. I mean, is this how you guys are feeling too when you're seeing some of these rounds? Jesse? Jak si jak roztřískal tu myš, tu tušku. That table is not okay. Nechtěl do toho stolu to hodit, ne? Aby to nebouncel do toho monitoru. Teprve 19 mu je? Halus. Like stressed, yeah, and he just tried to. Halus. He's going through every single emotion possible throughout just one map. You guys are doing this to him, poor man. Are you gonna apologize afterwards? Yeah, we need to. Me and Jesse, we need to go now and apologize for both Robert and Andreas. This is the first time I'm ever hearing a player saying they're gonna apologize for putting their coach through stress. Really? Yeah, if you can hodně těžíček, že hodně. Mý corazón. Yeah, like Andreas is a really good coach, but he tilts so much.
Mi corazón. Wait, not surprised seeing some of the stuff you guys were pulling off today as well. Like for me also today, like today wasn't the best day in any tournament I've ever played. I woke up sick with a headache and a lot of stuff. So I just tried to play at least the minimum just to let my team win. And thankfully we just won today. I just wanted the 2 days off to just have fun and reset and then go. Kvůli mu se stresu, co kvůli koučovi? Ne, na to nepřemýšlíš, když si takhle jakoby chápeš. Who's the emotional player on the team? Like you have an emotional coach, do you have anyone that's like keeping the vibes up? Not necessarily definitely exit, I would say. Exit and yeah, Kolia as well. Sikre as well, I would say. Yeah, I'm not emotional that much. Don't spread lies, please. But sometimes when I'm just playing the best, I just get super emotional. That's how am I not playing the best exit play style ever. So mostly I'm just being emotional on myself. Positive emotional. Yeah, positive emotions. Yeah, 100%. Actually, I want to think back to something that happened in Lotus. Thinking back to the game. What happened on round 3 when you guys won the round and then ended up dying? Oni mají tam tu back jakoby muzičku. Já tu muzičku nemám, co když tam tady jako tuhletu scénu? Tady není muzička, tady není muzička. Tady je muzička. Já chci taky muzičku na povídání se Jessie. Co když ji pustím, kámo, tady na YouTube? Co mám pustit, kámo, do pozadí za muzičku? Chci slyšet ta muzičku, když pustím tady? Už to bude samo o sobě takový, jakoby chápeš. I'm gonna say that, which is great. I mean, it's great to see that. OK. Aspoň něco, kámo. OK, tohle je lepší, tohle je lepší, kámo. Jak to vypadám? Co čí jebe, vypadá mi nějaká bába, vole, co to je? Kdyby přišel, ne, tak tady žvu jak mago. Yeah. So I just have no idea how it's gonna look like. I would say I'm quite confident, and even if like we lose, Job Life EP. I'm really confident we are going out of this group, no matter what. No I mean, matter what. You guys start off very, very strong, so keeping that confidence going is. Mají to těžký, kámo. Budou hrát proti Focus. I think you guys have probably watched enough of Pacific. You will do Pacific very hard, have a game plan to prepare for it and stick to it. How important Pacific really very is hard. Kind of that confidence, just as the last bit here. Well, honestly, I don't agree with Jesse. They're not the best team in the tournament. Like they are better teams, and we are the one that's better than them 100%, like on a daily basis. But no, like we never us. Maybe me especially, I never prepare for a single team like a game style or a play style. It's stuff that the coaches do most likely, or like other players. I'm just a duelist who doesn't care about the game. I just go on entry and do myself, like always. Do myself. But, I'm gonna do myself. But they're not the best. Like there is no way it's gonna be a hard game. Are there any teams that you've seen lose so far these last 2 days that you're surprised lost, or do you think that this is kind of like your expectation of how things are gonna play out? No, like I wasn't expecting Enterprise losing. Honestly, like that was a really shock. Honestly, Desire a really good team, and they deserve to win, especially with Desire. That's so dynasty. Really good player, and all of the Desire team. So I think Desire deserves to win, but it wasn't on my pick. Who's going into VCT? Well, I could be selfish and say us, but I think for me, EP. Wanna help me or no? EP. Pacific and us. Okay. Okay. Come on. I don't think Pacific will do it. No. I think they will shock another year. I think it's gonna be us and maybe Ulf. Maybe Ulf. Yeah. But I hope that if we're going to grand finals, I hope every single day that our grand final game is gonna be against Ulf. It's either us or them in the grand final, just to take the revenge from them from stage 3. Co to říkaj? Wow. There's a lot of hunger coming from you individually, which we saw in the interview as well. Before the game started, they played one of the interviews that they did with you. I'm putting in all the effort and all the time to be the best player because I want to be the best player. What does being the best player mean jinak, takže chápeš, asi úplně to není dobrý. It means the world for me, honestly, because every day I put the work, I put plenty of hours into the game, and I need to. Jak to, že ho nepotkávám, kámo, co hraje za server? Putting the words, I feel super bad, especially when I'm not playing
playing the game. Že hraje jenom Istanbul, ale nevidím ani v leaderboardech. My routines, my stuff, like play the game more than everyone, because for me I have a guide for myself that if I don't work harder than everyone, someone eventually will be better than me at one day. So I just need to keep working hard until I be the full best player in the world. Even though when I became full TikTok edit too. I'm gonna be working more harder, so no one can get. Come on. That's a very mature and very hard-working and great work ethic. Jesse, to be on a team with a player like that, do you feel like you also have to match the hours? Does it motivate you as well? I definitely do match the hours, I would say. I definitely put a lot of hard work as well. Yeah, I think all of us in our team, I would say, they play a lot, they do their routines. Everyone is super hardworking. This is by far the most hardworking team I ever played in. Až tak. With the culture of your team, you've got people from all over the EMEA. It's probably the most regionally mixed team I think we have this year. Even in VCT EMEA as well. How does that work? Have you found that there's been like cultural differences or even language differences at some point? How do everyone's different approaches to the work ethic, to personal training and stuff? Have there been clashes, or have you found that you've come together really nicely? Because it seems like you guys get on with each other very well in the team. Yes, I would say as people we definitely do get on really well. There are some, I think, like little bit of a cultural differences here and there. Like, for example, the MENA guys, they tend to wake up way later than us Europeans. 3 p.m? Cultural differences. 3 p.m., 4 p.m, so we have to start quite late. But Vstávají ve 3 odpoledne, jak to? People we get on really well. Dokdy jako jsou vzhůru večer. For me, I really love playing with a team who I call them friends. So as a team, you need to have good chemistry and good like friendship with everyone. I really love this team because I used to play with full Saudi rosters and full Saudi players, so it was the best thing. And the worst thing má dobrou angličtinu na to, že je to, ne? The quality of players on Saudi aren't the best. Like not all of the players are really good, but they were my friends, so I was enjoying time really. But in this team, it's combined, like both like really good players, a really good team, and also really good friends. Me and Jesse always play Sudoku and Wordle at night, so it's been fun journey. Už jsem taky unavený trošku, ale jako I'm gonna let you guys go play some Sudoku and Wordle and sam just Sudoku like a neví, že je to, nebo ví, ale chudák má jakoby z jednoho rozhovoru do druhého. That's it from us here for this evening. We're gonna be back again tomorrow with the lower bracket. It's going to be elimination day, so that's it from us. We're heading off, but for you guys, we have the Herman Miller Gaming end of day highlights. Herman Miller, to tady jsou taky Herman Millerky. No nic, blázni. Tak, přidávte si otázky, přidávte si pozdrav, koukejte všichni pozdravit. Jsme tady si vyslechli celý gaučový rozhovor, asi poprvé v životě, abyste byli spokojeni. Ano. Jo. Čauko. Jsem nevěděl, že jsi tady moc. Cože? Jsem nevěděl, že jsi tady. Fakt? Já jsem tě viděl v lobíčku parka. Tuhle ty sluchátka? Zkus, já ti nezapnu zvuk. No, zdravím ty kokos výherce. Možná tady nehraje hudbička, já jsem tady zapnul hudbičku a taky vám něco do pozadí. Už slyším něco. Počkej, browser? Nice. Chat, přivítejte Jesseho. By mi to jakoby, Pablitos Nepto, by mi to kamo neprominul, kdybych tě nerequestnul, takže jsem si říkal, že díky bohu si vyhrál, protože kdyby si chápeš, prohrál, tak bych tě jako, to není šance, že bych tě, že já tě neslyším, počkej, promluv. Halo. Zkus. Halo. Koukej, kam se tady mám za setup. Tak mluv furt a já... Halo. To je on, že jo? Slyšíš se? Jo, slyším. Nice. Já trošku otromej, já slyším sebe. Jo, máme odposlech, no, nejde to vypnout. Nice, blázni, hezky zdravíte. No, já jsem chtěl takový jenom relaxační rozhovor, hodně představit, že tohle je Jesse, který podle mě kámo nejvíc underground český hráč, jakoby, což je... je to dobrý? Nebo co? Ne, nějakou dobu. Nějakou dobu, no to v dlouhou dobu právě. Jesse hraje podle mě úplně od prvního dne Valorantu taky. Jo. No, první gru Nexy. A nejvíc funny, jakoby si byl, že jo, ten nejvíc kaloutěnej cheater s textem možná. Jo, začátku, no ty první 4 měsíce. Do všech smoků si to, jakoby, to si předběhl metu, chat. On prostě jakoby full smoky, tu bind, shower a takovýhle pozičky, on si vybíhal všechny smoky, hrál jenom Rainu tenkrát, ne? Jo. No. Takže to je takový rychlý introduction chat.
Ale oni hrál za Barcu, jsme koukali, já jsem hrál s Barcou, to hrál Generational, jsem myslel, že už jakoby bude tvůj breakout year. Ne, jsem hrál moc dobře, akorát první hru jsem hrál poměrně dobře a pak jsem to... tak jsem hrál hodně špatně. Okay. Já si pamatuju, že jsi hrál proti, tam byl ještě mini v Go Next, jo? Jo, to jsem hrál právě dobře. No, jak tak už to bylo horší. Jsi dal na graffiti stav nějaký triple, když říkám, ty kogo, co ti je? No. Prostě proti vám potom dal mini ten Icebox, nebo to nebylo proti vám? Já myslím, že bylo proti nám, ne? To jste mu pomohli do Tier 1. No, každopádně si určitě měl skrz to i trauty do Tier 1, no, nemůžeš asi říkat. Takže myslím vůbec, právě. Fakt? Ne. Ani minulý rok? Jo, v té Barce? OK, vidíte, tak to je těžký chat. No, to byl vlastně taky můj jako break potom. No, každopádně mám nějaké otázky určitě o ně. Mě nejdřív ale zajímá, než nechám je se tě ptát. Mě zajímá, protože my jsme se jakoby někdy pořádně nebavili. No. Za ty roky, jako víme o sobě prostě, párkrát si mě na těch runech se snad i porazil, takže to je jakoby naše jediný spojení. Mě zajímá, že co tě jakoby furt prostě žene dopředu, jaký je tvůj mindset vlastně, mě zajímá hrozně. No. Nevím, jako celkově prostě baví ta hra, mě baví Valorant, takže hraju Valorant, baví mě, kdyby mě to nebavilo, tak už dávno hraju. Baví mě soutěže hodně. Okay. Hodně mě baví jako celkově ten team environment a jako pracovat na něčem každý den. OK. Doufám, že je slyšet v pohodě, že jsi jedničku ročitu, ale měl by dávno řvali. OK, a ty jsi z PUBG normálně přešel, říkám to správně? Já jsem z PUBG předtím. Proto je Pablo to jakoby tvůj největší fanoušek? To. No. A ty už hrál na vysoké úrovni předtím PUBG, že? Ne, akorát v Česku jsem hrál s nějakými týmama. No, jako kompetitivně. Hrál jsem to mečera a tak. No, jako nic. Si pamatuju, zněl jakoby náskok v tom betě. Oni to jako většina neví, ale prostě jako v betě prostě tady byli to, že oni si myslí, jakoby, že já jsem dobrý hráč, což jakoby teďko možná, jo, ale takže v betě to jako jsem dostával před to třeba od Jesseho, od Dexta a tak. No, takže to je, takže prostě tě jenom skrz to hraní a skrz, že chceš se zlepšovat, asi na něčem pracovat. Yeah. Basically. Atomový návyky, čteš nebo ne? Ne. Ok, ale řekl jsi jakoby myšlenku, jakože... návyky, ano. Jako vím o té knížce, ale nečetl jsem je. Ok. A ještě mě zajímá jedno, ještě moje osobní otázka. Jsem viděl na Sunsetu, že hraješ prostě nevěděčnou roli, že prostě sedíš v A-mainu a hodíš si one way. Ale bohužel ale kde se hraje, prostě takže tvůj mindset je, že tak se to hraje a že prostě musíš udělat. Respekt, protože jakoby statisticky víš a tohle ti to moc nepomáhá. Jo, já jsem hrál jako zapomněl docela špatně, určitě. Jakože dostal jsi tam neon slide, no. Názor na neonku? Mě zajímá profi hráči, jaký mají názor na neonku. Je to broken. Jo, myslíš, že to patří do té hry, nebo? Jo, ale to je úplně. Jako tvoji týměti museli hrozně rageovat skrz takasovo jumpy, to obsání tam. A hrál dobře, no, teprve. A potom dal, že 0.08 rating, myslím. 2.11 měl potom na druhé halfě. No, počkej, tady jsme vidět v pohodě. Tak, máte nějaké otázky, blázni? To máme takovýhle casterský monitory, mi dali poprvé, takže nějaký na tělo otázky, já tady nechci, že si ho držet dlouho, protože má už jeden rozhovor za sebou. Pavlo spamuje už hodinu v kuse kýbl, jestli budeš nosit kýbl na grand finále. Nebudu nosit kýbl, možná někde jinde. To je nějaký inside lore. Jaká byla motivace, to mě actually, no to je dobrá otázka, motivace, jako jsem tě se zeptal, ale nepřestat, chápu, a třeba, kámo, tak já jsem taky hrál Tier 2, že jo, takže vím, že to není úplně jako do života, víš, jakože... No já jsem tím uvažoval, jako není to určitě do života, ale prostě, dokud mě to baví, tak bych to měl pokračovat. Chápu. A pak když může prostě studovat. Jo, to jsem taky chtěl se zeptat, jak to máš se studiem, takže to si na pauze prostě, jo. Cool. A dodělal jsi maturitu? Jo. OK. Jsi jeden z mála, takže jakoby, no jasně, že já třeba Alešek ani my nemáme nikdo. Tak to jako, no. Musíš streamovat do konce života teď. No, hrát nebo streamovat, něco se mi nezbývá, no. Švodě. OK. A jsi mladší než já o něco, ne? 22. O moc ne, kámo, ale OK. Mě 24 už. Okay. Už to letí, no. Když jsme začínali hrát, tak jsme byli ještě zoomers. No. OK, Urza otázka. No to... Joinul by full CZ roster, kdyby byl dobrý, nebo to umyslně dožiju? OK, to jsem nedočetl celou tu otázku. Je mi to asi jedno. Já budu rád jako roster, který je prostě dobrý. Pokud je plně full CZ, tak mi to jako fakt docela. Chápu. Ale to se mi jako asi víc baví mě jako hrát se zahraničními lidmi, taky tak. Jo? Jako, jo, rád komunikuji v angličtině a zajímavý. celkově jako baví hrát v jiné kultuře. Ty jsi byl, přemýšlím, že jsi byl jeden z prvních, možná Sacake byl první, jakože člověk, co začal hrát international roastery. Přemýšlím, kdo byl první. Podle mě já asi.
Já jsem hrál s Britama na začátku 2021. OK. Já už ten Valorant 5 už si nepamatuju všechny to zpětně. Hrál jsi se Sasakem, nebo to byl jiný čas? Jo, hrál. Okay. Hrál jsem s ním jak 2 roky, no, celkově. Jo. Ve 2 týmech. A ten jsem viděl, hráš jako tier 2 za HG a potom už nic? Tak, teď už nehraje. Měl nějaké problémy organizační. Chápu. A věkový taky už, ne, myslím na 30 táhne, nebo? Nebo to mám špatně? Jo, je mu tak 28, 29. OK, to ještě jde. Dneska jste hráli proti 30 týmu skoro, jestli víš. No hipově bude 30 Generational. 22, ty vypadá na 17? Kamo, to je dobrý pro holky. To nebyla otázka, nevím, jestli to jakoby, nevím, velice osobní, jestli má přítelkyni. Mám přítelkyni. A jste dlouho spolu? Ne, chvilku. OK, třeba rok. Ne, úplně chvilku, to jsem nedávno. Takže fresh, teď máš boost. Jo, tak. Ale jinak v celou kariéru jsi byl jako to? Solo jezdec nebo taky? OK. No je to těžký skloubit, jakoby to, no. Já nevím, jak moc teďko jsem koukal, že rankedy vypouštíš. Dřív jsem tě potkával, ale teďko už rankedy. Já hraju už deathmatche. Jo, a... Přijde, že od té doby mi přijde, že jsem přestal rankedy, tak mi přijde, že hraju lépe. Takže celkově prostě hraju jako deathmatche. A asi v tom budu pokračovat. Pokud začnu hrát se hůř a přijde mi, že budu hrát jako na practice hůř, tak začnu hrát rankedy. Ale pokud budu hrát dobře, tak chci pokračovat právě v tom. Má point. No to je věc, co jsem chtěl, to jestli víš, kolik máš deathmatchů, protože podle mě máš nejvíc CSK. Určitě mám nejvíc. Jeden z nás. No máš víc, protože ty jsi měl rutinu. Říkám to správně, 10 deathmatchů každý den od začátku. Já jsem prostě hrál deathmatche, já jsem jako... To nepočítal ani. Ne, nepočítal jsem moc. Se můžu rychle podívat? Mám podle mě tak 18 000. Fakt! Jebe ti. Tak já vím, že jsi hitl 10 000, jsem si říkal, jaký jsem borec, a ty máš dvojnásobek, což jakoby... Znám ještě Sorena, jestli znáš? Já jsem má určitě víc, no, ty máš třeba 30, no. Ne, Magor, no. Ale za nic nehraje teďko, nebo hraje? Ne, hraje jenom deathmatche, no, vždycky je zničí v tom deathmatche, nemám šanci nikdy. Jak to máš, Twist Jesse? Jo, #swag. Tak jsem taky dobrý, kamo. Či já to můžu ukázat tady, kam on nastavil. Co ti jebe, tak to jsem to jsem tě trochu to jakoby... Já jsem řekl, že jeden z nás, tak ty máš, kámo, 10 000 tomu take už před několika lety. A já jsem hrál rankedy, no. Podle mě máš nahraný víc, možná. Chat, to mě se furt slyšet? Mám, kámo, hodně rankerů, no. Máš level 1000? Možná, kámo. 900, podle mě něco. Chat, vidíte to? A to mi řekni, jak ty deathmatche hraješ, že máš, kámo, 50% win rate? A já hraju akorát z podcasta nebo něčím vždycky v pozadí. Fakt? Nehraješ na zvuky? Ne. Ok, to je prostě jenom generational, kámo. 963, kámo. Kompetu máš 3000, ok. To máš určitě víc, no. Kolik máš? Kámo. Já možná stydím za to, ale mám ještě druhý účet, že jo. No, ukáž. Deathmatchů mám... Jak se to načíst? No, teď jsem hitl 10 000. Dobré. Ale horší win rate, kámo. A trošku. Nevadí. A hraješ tam i nějaký jiný zbraně? Občas, ale... Líkni tvůj sos. Trénuješ jiný zbraně? Jen občas, jednou dobu jsem trénoval Stengra, tak. Ok, taky. Teď už hraju Phantom. Ok. Ty jsi Phantom player only? Teď už jo, jsem přesedlal tento rok. A to dává smysl, protože jsi to, že jo, jakoby small hráč, takže si já můžu prostě spávat s celkem, protože je to lepší, no. A celkem mi dá prostě... Tady máš. 6 000, no. A jen dvojnásobek víc. 1000 level taky, jo. No. Ale zase rok teďko jsem jakoby teamless, takže kolik scrimujete denně třeba? 5-6 hodin asi. Přijdete, teorii, 4 skrimy a potom od review, nebo? No. Jak ne, prostě bez a pak tak uděláme další den. 6 hodin denně, kamo, dost, actually, by the way. 5-6 hodin v pohodě. Tu my jsme, jako někdy jsme dělali míň třeba, když jsme byli jako líní nebo slopy. Jako já jsem určitě dělal ještě víc jako v jiných týmech. Z Valien jsme dělali třeba 8 hodin denně, podle mě. A právě ty jsi prošel docela dost orků za tu dobu, no? Máš experience. Tak 4-5 možná. A tady chlap říkal na rozhovoru, že jste nejvíc hardworking teďko tým, co to... To jsme určitě. No ty jsi to říkal? To jsem říkal, já. No. Myslím si, že jo. Interesting. Ne, všichni hrajou fakt jako hodně. Yes. Týmu. Ještě hrajou strašně moc kovák a všechno. A jim trenér hraješ? To zmínil, tak ale to já jsem hned chytl attention, já to mám rád. Zimo hraje hodně, má myslím rank 1 z hodně scénárií. Fakt? Jmenuje se Zimo? Zimo. Ne, on se jmenuje Sleduj Aim. Aha, ok, tak budu vědět teďko. Okay, nějaký otázka, já jsem totiž strašně moc si toho usurpoval pro sebe.
Jo, to je, jaký je to hrát a žít v jiných regionech? Žít v jiných regionech, ty nebydlíš v Česku? Ne, já žiju normálně v Česku, žiju v Praze a akorát jsem chvilku byl v Saudské Arábii, tak 2 měsíce. Jako, radši bych byl v Česku, no. Jako bylo to v pohodě, ale... Jo, počkej, já tady streamu něco jiného. Sorry, chat, ale v pohodě. Slyšet si byl. Ale jinak Sleduj žil v Česku, akorát občas chodí na bootcampy 2-3 týdny. Dost byl ve Francii, tím pádem, taky zase v Saudi, ne? Španělsko. Španělsko, ok. A Saudská Arábie akorát na turné a žít na 2 měsíce kvůli té online fáze. Crazy. Žít v Arábii, kamo. Jo, jako bylo to v pohodě. Okay. Mě zajímá z osobního hlediska, jak jsi na tom, že jsi prošel víc org a vím, jaký je to tier 2, že jestli jsi někdy byl skemnut, nemusí říkat od koho, ale jestli tě někdo někdy skemnul. Ano, skemnul na pohodě. Jako, buď o salaries nebo o price pooly. Jo, to price pool, je to normálně jako public, že? To byl Valiant. Je to veřejný Valiant, mi pořád leží peníze, snad do konce roku něco dělají. Nice. Ale jinak jako jsem zase takový problémy neměl, občas jako nějaké dělají. Jinak jsem vždycky dostal zaplaceno. Cool. Vím, že na toho hodně lidí bylo o hodně hůř. Hodně lidí dostalo vůbec zaplaceno, takže jsem měl docela štěstí aspoň. No, proto mě jako zajímalo začát hned ta motivace, protože kamo. Ne, co bych dělal, kdybych nestreamoval prostě. Že... Já jsem se docela jako naspořil, takže jsem v pohodě. Jako ještě před Valorantem nebo při Valorantu? Při Valorantu. Ty jsi vlastně studoval, do toho si vydělal peníz. Cleverman, kámo, Cleverman. Určitě investoval, určitě si to. No, investoval. Do akcí schodil, nebo do krypta. To se hodně akcí. Jaj. Možná tady jsme nějaký dobrý otázky, to tady proscrolluju. Oni nás jako začnou vyhánět, by the way. A to znáš vlastně, že tady kolem 10. je... bych rád šel taky už. Jo, sorry, kámo. No poslední otázku 2, nebo možná Pablo, jestli něco psal, tady vidíš ho, Masteronta. Kámo, to je taková otázka jako... Když hrál za Barcu, byla šance se dostat z hráči Barcelony ve fotbale? Nepotkali jsme se, nicméně jsme šli na zápas v té prezidentské zóně. Že jsme viděli jako z prostředku toho jejich stadiona a měli jsme se potkat s tím prezidentem, s tím, že on tam nedošel nakonec na nás vykašlal docela. Ale jako nemohli jsme se potkat s hráčem, podle mě. A jakože chápu otázku, protože viděl z crew, se normálně fotili s Messi. Jo, to bylo crazy, actually. Možná kdybychom byli ve VCT, tak možná, ale jinak kámo. Vy se ale nezajímá moc. K dnešnímu zápasu, jako podle mě jste, myslíš, že jste byli underdogs? Ne, určitě ne. Myslím, že jsme byli favoriti. Ale si myslím, že jsem favoriti v této skupině. A vy jste se kvalnuli, když třeba ještě bylo top 6, tak už jste byl in, že jo? Jo, jsem byl in. Že ty přidaný jsou Dynasty a Mandatory teda? Jo. Ok. Ne, Dynasty a Job Life. A jo, Job Life, který byl vyměněný za rády. Pátí v bodech, nějak tak. Kamo, je náročný to sledovat všechno, ještě jak byly ty champs, ale to... To je poslední nějaká dobrá, no kámo, vyber si klidně, tady máš myšku, kámo, a vyber si, co bys chtěl jakoby odpovědět. Neručím za ně, by the way, oni jsou. Nemáme Prince v týmu, ale mají služku prej, takže mají peníze. Kámo, jak to je Roxana? Nevěděl? Nemám becáček, moc necvičím už právě. S podmínkami jsem spokojený. Ještě možná nahoře, než si přišel, psali něco, jenom si to klidně proscrolli. Asi je to první ASCENSION, ne druhý. A asi všechno, ne? Je to možný. Jako na arabské jídlo. Arabské jídlo je v pohodě. Po mně docela hodně smažený, takže nejsem úplně to fanoušek, ale jo, jako pohodě jídlo. Nebál se z poisoningu, nějakého food poisoningu? Ne, vůbec. Okay. No nic. No, tak už pičovinky píšou. Já to moc děkuji, že jsi došel, každopádně samozřejmě jsem fandil, akorát ty jsi nefandil na zpátek, jsem slyšel, že jsi říkal, že postoupí Ulf, ale že vy, tak chápu, že říkáš, že vy. Moc nevěřím, ale uvidíme. Kámo, WhatsApp, kámo, 250 zpráv hned po zápase, jakože full rage quit, jakože full jakoby mental rebuild, že prostě uvidíme. Disgusting, že jsou ze sebe disgusted, jakože doufám, že se proberou, už dvakrát takhle prohráli initial zápas při těch Ascension těch stagech. No a jinak to je disaster, no jako bylo to jakože fakt špatný showing, no, co se dá dělat. Takže chápu. No nic, děkuji, že jsi došel. Chat, tohle byl Jesse, jedinečná šance po 5 letech, vlastně jsem se s ním pokecal snad poprvé a vy jste to tady viděli, takže už víte, komu fandíme a že to je jediný Čech, co je na Ascensionu, kámo, takže respekt. No nic. Dneska si hrál
Tak to vidíte, chat. Zvládli jsme to. Jo, jak je vysmátej, ne? To je borec, actually. What the fuck? Jako viděl jsem, že to je borec, je takový borec. Díky za rozhovor. Děkujte Pablístosovi, že tady do mě hučel. Kámo, skromnej chlap. Skromnej chlap, 22, kámo, už mu je. Bo to všichni, vole, stárnem, jakoby nejede to dozadu, viď? Inco, děkuji za 50 jangů, donos zíny, nemáme alert, každopádně. Tak. Tady co? Tady už se končí. No nic, já už taky se budu balit, jsme tady chudák Jesse, kámo, půl hodiny ještě měl rozhovoru, co ti jebe? Dobře si to zvládnul? Díky, kámo. Je to určitě jednodušší, kámo, než tady jsme si povídali s Darkem předtím, protože prostě o sobě víme, no. Musel jsem mu dát trochu props na začátku Valorantu. Jakože měl návskou určitě Jesse, no. Oproti ostatním byl jeden z nejlepších, actually, IMO. Třeba top, individuálně top 10 hráčů. No, což jakoby nezní dobře, ale vy jste nezažili některý z vás začátek Valorantu, co tady zrobil Mazy a actually prostě celkově ta hra měla hype jak směje a ještě čekal ty klíče. To prostě bylo, kamo, 400 týmů na turnaji, takže prostě krát 5, chápeš, to bylo takových hráčů, vole. A furt se řešilo, že někdo cheatuje. No. A fakt někdo i cheatoval, že třeba Litarvan. Ne! No nic. A vlastně já děkuju vám, že jsem jakoby... Jako to bude znít blbě, ale jakože já jsem actually low-key introvert, i když tady jakoby já půjdu na streamu, to je můj safe space a to. A prostě jak se jakoby pushu do toho být extrovert třeba na streamu, tady řvát v aréně, chápeš? Ale jakože za těch 5 let jsem neměl nějakou možnost přirozenou, jak se jakoby povést s Jessem a tohle byla asi ta nejpřirozenější, i když kdo ví, jakoby to, takže velice děkuji i já. No! Tak se řešil hodně, no, v Alinku na Havenu. Veterán, a to si vím, že je to 5 let, teď mu je 22, takže od 17 hrál. A už předtím hrál PUBG. A ještě normálně takový inside info, že má nově přítelkyni. Juj. No. 18 mečů jsem dostal humbled, to je actually humbling experience. On prostě hraje, kámo, každý den se můžeme tak podívat někdy jindy. A to už odek, že jo, prostě hrál vždycky. Já si myslím, že to má jako 10, já jsem jednu dobu, přísám, že to bylo, kámo, 10, jsem na to koukal. Jednu dobu i víc, kámo, že třeba 20, hlavně za začátku. Spamatuju, jsme tak řešili, že chlap hraje 20 mečů denně, že je crazy. No. A tak. Actually nevypadal ani otráveně, takže doufám, že to užil i on. A je to, jakože chápu to z jedné strany a z druhé strany je to strašně zvláštní pro mě, co jakoby vždycky byla na netu, že kamo, že mu je to jakoby jedno, ta attention lidí, víš, nebo já nevím, nebo nevím jak to má, to jsem se mohl zeptat, to píči, jsem se mohl zeptat, jak to má, proč jakoby mu nejde o to být vidět. A tak jako víc jsem jim na to odpověděl, že mu jde o to, aby si zahrál, kámo, a byl každý lepší. One of those people, kámo. Respect. Respect. Co to vědře to VCT? Dřina překoná talent? Of course. Ale, čím jsem starší, tak začínám víc věřit tomu, kámo, že actually je talent to, že dokážeš tak moc pracovat. Můj nový take na toto. Názor? Když máš hodin na valu, 15 000, kámo, se vším všude, no. Už to taky trochu je hodně. No. Ale i tak ty rozhovory mě vždycky motivují taky hrát, kámo, úplně jsem... Že se mě zeptali, že kolik mám já rankedů. Říkám, kámo, že já mám prostě takový rankedů, ty kokote. To je moc. Soustředit se na svoji práci. Jako má dobrou experience, no. Já jsem neprocestoval, kámo, půlku, vole, to.
půlku kontinentu, ty kokot. Skrz Valorant. Jako taky jsem byl na pár místech, jako jsem v Německu, ale chápeš. Has! Říct může každý má tu příležitost, ale ne každý na to má tu hlavu, no. To vydržet. Proto byla moje první otázka hned, jakoby, co ho motivuje, protože je to jakoby těžký, vole. Motivovat tak, že jakoby se na to, chápeš. Určitě mu přišel tady oferka jakoby na odepisování tady těm, že jo, víš komu. Víte, co teď se dělá tady CZSK teďko to. C-trendy, nebo nejenom CZSK právě. Tak kámo, jako nebyl, no chvilku byl teamless actually, takže v tu dobu, kdy byl teamless, tak bych se nedělal, kdyby mu někdo tam slednul do DMs, že tady dostaneš x 1000 euro za tohle, což prostě jakoby je častokrát víc, než dostaneš jako to, že jo, za hraní. No. Tam dneska zasínáš? Nic, kámo, já tady spím. Nic, blázni, jen takovej deep talk nakonec. A tak. Ale však jde někam, kámo, na brčko možná tak. Vanilkový, takový to se dáš do toho mlíka, kámo, a piješ to přes ně, rovno je to vanilkové mlíko. Juj. No nic. Blázni, ukončuju to tady, už začnou vyhánět za chvilku, takže jdu zpátky na hotel. Dneska to bylo krásné, takové podkrovní. Velice o to víc jakoby toho vážíme, jste dorazili na tento podkrovní stream. A tak. Určitě pík večera, tady rozhovor s Jessím. Taký feelováš jako nostalgicky. Že prostě se všema českýma hráčema jsem se bavil a kámo, to je s ním ne, vole. Takže to bylo takový to hezký. No, chtěl bych vás pozvat na zítřejší zápas. Tady opět ze studia, už tady budeme zase ve 4, náš Enterprises zápas. 16:45 bych chtěl zapnout a v 17:00 se odstartovává druhý zápas proti Job Live, který se už nesmí prohrát. Mý corazón. Budu moc rád, když se podíváte na Instagram, kde updateu ve storíčkách, EP Instagram máte nějaké zákulisní záběry a to je všechno. Jirka Babi se s vámi dneska loučí. A has. That's it. Jestli máte nějaké otázky nebo požadavky na IG nebo zítra do chatu. Díky moc. To byl Václav Jan Stezka, jebnutí a Seva. Ještě musím tady vypnout. Počkej, namířím na to, kámo. Stop streaming. Si na to namíří zvednout tu myš, ale ono to odmíří vždycky, tam je strašně velká senská. Ha! Chat! Vypínám vás nyní. Vidíme se zítra.